Taky zdravím všechny. Teď začínám zdravím nahrávat. Nejprve po topácku Sieg Heil a potom po našem počesku zdravím krásný páteční večer, milí posluchači. Ahoj Martine, ahoj VK. Ahoj, ahoj. No, já také zdravím, tak se opět shledáváme po týdnu, takže hned se pustíme do nejčastějších, do nových témat, takže zdravím všechny posluchače a všechny čtenáře. Pěkný večer. Taky. Martine, nahráváme, jo? Už nahráváme. Potom, co jsme se poprvé pozdravili, tak jsem za to nahrávání. Takže 100% nahráváme, když nám to tady někdo neschodí, tak jo. Super, fajn, je to dobrý. Vaše pár, když, tak to, když tak to sichruju a je s tím i ode mě. Dobro. Takže jdeme na první téma. My vás tedy vítáme při našem pátečním pořadu. Jsme rádi, že jste si nás naladili i třeba pokud jste četli naše avízo na různých skupinách na Facebooku, po případě v článku Aeronetu posledním, který se věnuje tématu, které budeme probírat jako první, a já myslím, že na to všichni čekáme. Maršál Koněv byl jedním z hlavních vojevůdců druhé světové války a významnou měrou přispěl k vítězství nad nacistickým Německem a k osvobození Československa. Radnice Prahy 6 zabránila úředním rozhodnutím ve vyčištění sochy maršála Koněva poté, co si vlastenecký aktivista s manželkou přinesli hadr a vodu. Vedení TOP 09 na radnici dostalo echo od kamerové služby městské policie, že někdo likviduje uměleckou performanci, jak na Koněvově soše. Výbušný výrok naznačuje, že vedení radnice má k dispozici kamerové záznamy vandalů, kteří sochu polili barvou, ale kryje jejich čin a odmítá pachatele žalovat. Rozlitá barva ukazuje na pouliční performanci ve stylu skupiny Stohoven. Ovšem, provokace pokračuje dál. Starosta Prahy 6 Ondřej Kolář vyhrožuje, že socha osvoboditele a maršála SSSR Ivana Stepanoviče Koněva skončí ve sběru. Radnice pod vedením TOP 09 prý sochu ve svém obvodu nechce. Občanského aktivistu, který se rozhodl pomalovaný pomník umít, nazval ruským trolem, který podporuje Putina a šíří dezinformace. Synáček bývalého diplomata Petra Koláře dělá Praze nejenom ostudu, ale na místo Koněva chce pomník SSáky a Vlasovci. Dnes v pátek radnice Prahy 6 nechala sochu maršála Koněva přikrýt plachtou, ovšem po několika hodinách ji další občanský aktivista tuto plachtu strhl. Ovšem radnice Prahy 6 nelenila a třeba, že byl pátek odpoledne, tak ještě stihla povolat servisní firmu, aby sochu opět zaplachtovala. Tak, to je vývoj, aktuální vývoj, nejnovější vývoj této kauzy kolem sochy Ivana Stepanoviče Koněva. VK, já bych se tě zeptal možná na začátek, kdybychom se vrátili, podařilo se vám získat přístup k těm kamerovým záznamům, nebo jste se k ním zatím nedostali, kde vlastně vandalové natírali tu sochu a v podstatě ji znehodnocovali touto pouliční takzvanou performancí? No, zatím jsme se nedostali. Bohužel vypadá to, že se jedná o tak výbušný a třeskavý materiál, že je někde snad schovaný v trezoru, protože radnice sama jako o sobě se staví do pozice, že schvaluje tento čin, to znamená vandalismus. Co mě trochu překvapuje, je, že přestože se jedná zcela zjevně o krytí, řekněme, trestné činnosti vandalů, tak všechny to nechává úplně klidnými. Státní zastupitelství je v klidu, policie je v klidu, nikdo se jakoby nevzrušuje, což je zvláštní. No, protože v Praze je možné všechno. Po posledních volbách do komunálu, kdy v jiné pražské části se dostal do pozice starosty člověk, který vyzývá a těší se na smrt prezidenta Miloše Zemana. Jistě víte, o kom hovořím, o bývalém komikovi, herci a showmanovi. Panu Novotné, samozřejmě. Tak je jasné, že už je možné úplně všechno. Praha je jiná, Praha je specifická, Praha je plná náplavy nepražských pražáků, jak já říkám. Z toho pramení obrovské problémy. Víte, určitě znáte to přísloví, že někdo je papežštější než papež a poturčenec horší Turka. Tohle to platí na náplavu v Praze. Na lidi, kteří se přistěhovali do Prahy, nenarodili se v Praze, pouze se přistěhovali a hrají si na nějaké velké pražáky, na velké světáky, a ve skutečnosti je to chátra, lůza, která nechápe, že Praha má úplně jiné souvislosti
má jiný status, který, řekněme, v okultní rovině přesahuje všechno, veškerou představivost. To znamená, je to centrum okultního řízení, řekněme, globalizace. To je, o tom mluvil konec konců i Valery Pjakin, že Praha je centrem okultismu světového židovstva. No, z mnoha důvodů, to bychom tady mohli rozebírat od rána do večera. Ale symbol maršála Ivana Koněva vyvolává emoce z, ani ne tak z důvodu srpna 68, jako kvůli tomu, co symbolizuje a představuje ve vztahu k roku 1945 a řekněme takzvané velké vlastenecké válce. Vám asi jasně dochází, že ty články, které přinášíme na Aeronetu v posledních měsících, v poslední době o prorůstání sudetoněmeckého Landsmannschaftu do nejbližších struktur pražského magistrátu, do struktur hnutí Praha sobě, do struktur TOP 09, že toto jsou procesy, které něco sledují a tím procesem je samozřejmě revizionismus. To znamená změna a přepisování historie. Udělat z osvoboditelů okupanty, to znamená ze sovětské armády okupační armádu, a z nacistické skutečné okupační armády Wehrmachtu udělat obránce západních hodnot a svobod, jako už se vyučuje na školách v Polsku. To je ten skandál, který přinesla polská televize minulý víkend, že aktivistický učitel z Krakova vyprávěl studentům, teda studentům, to nejsou studenti, žáci 6. třídy základní školy, nejsou studenti, jsou žáci, tak vykládal šesti, nebo žákům z 6. třídy o tom, že vlastně Wehrmacht bojoval proti bolševismu za ochranu západních hodnot. To je něco neuvěřitelného. Samozřejmě, že média o tom nepřinesla vůbec žádné informace, je to tutláno, je to obrovský skandál, ale takhle zkrátka uvažuje část Poláků. Já vás upozorňuji, že tohle to není jenom problém Polska, tohle to je problém celého bývalého východního bloku, kde jsou skupiny lidí rozděleny na bázi občanské války. To znamená, jedna skupina lidí chce na západ, to znamená, to jsou ti takzvaně pravicující, no, nebudu to říkat jaci, to znamená pravicující naivkové. No a na straně druhé jsou ti, kteří jsou takzvaně levicově nastavení. Jedni jsou tedy prozápadně a druzí jsou provýchodně nastavení. A ten problém potom vlastně vyústňuje v konflikty a střetnutí jednotlivých světonázorů. No a katalýzou tady těch střetnutí jsou většinou nějaké události, které by se měly tlumit a které by neměly být podněcovány. Jenže Praha 6, radnice pod vedením Ondřeje Koláře, syna bývalého českého diplomata ve Spojených státech Petra Koláře, ukazuje, že je snaha naopak eskalovat tuhleto situaci okolo Koněvovy sochy. To znamená, radnice se snaží sochu odklidit. Z úst Ondřeje Koláře jako starosty Prahy 6 spadají slova o tom, že oni tam tu sochu nechtějí, jako kdyby snad o tom oni na radnici měli rozhodovat. To není jejich socha, to je socha občanů Prahy, nikoli v TOP 09, aby oni si mohli rozhodovat o soše. Potom zazněl v úterním rozhovoru pro Lidovky dokonce názor, že když radnici pod vedením TOP 09 dojde trpělivost, takže socha Ivana Koněva poputuje do sběru. A další informace, to je úplně nová, je, že radnice prý má už dohodnutého soukromého sběratele, který by prý byl ochotný si sochu za nějaký symbolický poplatek odebrat a umístit do lapidária. Lapidárium je skladiště pro sochy. Depozitář. To znamená, aby na tu sochu nikdo neviděl. Tohleto předvádí TOP 09 na Praze 6.
Já si myslím, že v téhle chvíli už je nejvyšší čas pro občanský aktivismus obsadit pomník, vytvořit občanský happening, zablokovat celou sochu a řekněme občanským přístupem zabránit jakýmkoliv dalším zahalováním této sochy, snahám o přemístění a tak dále. Protože pokud tohleto jako Pražáci připustí, tak to už je špatný, hodně špatný. A to z toho důvodu, že jestliže se začnou odstraňovat sochy osvoboditelů, tak už je tam jenom poslední krok, který chybí, aby se tam začaly umísťovat pomníky okupantů, nacistů, SSáků, čímž se dostáváme k neuvěřitelnému nápadu Ondřeje Koláře a radních na Praze 6, kteří podle jeho vlastních slov v minulosti usilovali a chtěli se dohodnout s ruskou ambasádou o tom, že sochu Ivana Koněva odstraní a vymění za jinou sochu, respektive sousoší takzvaných všech osvoboditelů Prahy. No a to je naprosto jasné, kam tím míří vedení radnice Prahy 6, protože samozřejmě je jasné, že tím mají na mysli Vlasovovu armádu, to znamená Vlasovce, kteří byli natolik uvědomělí v úvozovkách, že se obrátili proti Wehrmachtu až teprve 6. května v 11:30 dopoledne na příkaz samotného Andreje Vlasova. Ve chvíli, když bylo jasné, že německá armáda střed umístěná na území protektorátu je sovětskou armádou díky ostravské operaci zlikvidována, zničena. Jistě víte, že ostravská operace byla poslední operace na území střední Evropy, při které německá vojska armády střed kladla poslední zuřivý odpor, respektive jejich úkolem bylo pozastavit a zdržet sovětskou armádu při ustupujících jednotkách armády střed, která chtěla vstoupit do amerického zajetí na demarkační linii v Plzni, což se jim nakonec podařilo. A taková perlička. Z nacistické armády Wehrmachtu střed vznikl o 2 roky později Bundeswehr. Dnešní Bundeswehr je založený na tehdejších, kteří přežili tlustou válku, na velících důstojnících armády střed, která měla sídlo v Praze. Takže to je jakési shrnutí toho, co dělali Vlasovci. To znamená, až teprve 6. května v 11:30 dopoledne obrátili zbraně proti nacistům a pomohli, což je zdokladovatelné, pomohli pražským povstalcům v boji proti tomu zbytku jednotek SS, které měly za úkol zajistit ústupové cesty Wehrmachtu skrze Prahu dále na západ. No ale samozřejmě, že vstoupit do protinacistického boje 2 dny nebo den a půl před koncem války nedává nějakou autorizaci a právo na to, aby místo hrdiny osvoboditele byli na jeho místo stavěni Vlasovci, kteří bojovali celou dobu války na straně Wehrmachtu, i když ten boj je v uvozovkách, protože vlastně většina času operací Vlasovovy armády byla nebojová, většina času se odehrávala mezi rokem 44 a první a koncem války, to znamená de facto můžeme říkat necelý jeden rok. A co se týče Vlasovců, tak měl jenom jeden jediný ozbrojený střet, myslím na Ukrajině, kde bojovali proti sovětské armádě a to bylo všechno. Jenže problém je ten zásadní v tom, že celá ruská osvobozenecká armáda, což byl oficiální název Vlasovovy armády, nebyla složená jenom tedy
z řadových ruských vojáků, kteří bojovali na straně Wehrmachtu proti Stalinovi, ale byla složená i z lidí, kteří utvořili speciální jednotku SS, takzvanou skupinu Rona, a to byla jediná jednotka SS složená z ruských vojáků, to znamená, můžeme říkat jediná ruská jednotka SS. Ta se podílela na strašných zvěrstvech při potlačování Varšavského povstání. Velitel Bronislav Kaminsky byl podle informací, když to není úplně jasné, ale podle informací byl zastřelen operátory komanda gestapa, protože velení SS se donesly informace, že jeho skupina, jeho brigáda Rona provádí na polských zajacích strašná zvěrstva, takže sami Němci ho odstranili, podle tedy těch informací, které jsou dostupné. No ale jestliže tedy někdo bojoval proti Sovětskému svazu a jestliže někdo až do 6. května 45 do 11.30 bojoval na straně Wehrmachtu, tak by rozhodně neměl mít pomník v Praze místo hrdiny a místo hrdiny Sovětského svazu a místo maršála Koněva, osvoboditele, který osvobodil nejenom Československo, ale i koncentrační tábor Auschwitz-Birkenau. Takže, nebo osvětím Březenka. Takže takový hrdina má v Praze své místo. Nevím, co by tam měli dělat vlasovci, kteří bojovali na straně Wehrmachtu a měli dokonce ustavenou svoji vlastní skupinu, brigádu SS. To už by potom mohlo být přece i dobrým nápadem v takovém případě tam postavit sochu třeba Reinharda Heydricha. Ne, však on také bojoval proti bolševismu, on to také myslel dobře, ne, také se to dá takhle říct, nechtěl tu komunistickou bolševickou svoloč, jak on to nazýval, bojoval za hodnoty západní civilizace, ne, jak to dneska tvrdí ty evropské hodnoty s panem Jakubem Jandou, že chrání západní hodnoty, no tak samozřejmě, že Reinhard Heydrich chránil západní hodnoty. Nic, o ničem jiném v podstatě Třetí říše ani nebyla, než o západních hodnotách. No, takže pokud nechceme přistoupit na takovéto vnímání a překrucování minulosti, tak musí lidé se proti tomu postavit. A já jsem rád, že Jirka Černohorský z Aliance národních sil, že se k tomu postavil a že tam vtrhnul a tu plachtu z toho lešení strhnul a řekl tam zajímavá, tvrdá slova na adresu starosty Prahy 6, že je to štětka a tak dále. Ale on tam vyčinil vlastně i těm přihlížejícím, že řekl, aha, vy jste z Plzně, tam tomu jednomu pánovi, který tam byl z Plzně a mluvil o osvobození Československa prý údajně americkou armádou, ale jak si už zapomněl, že Američané na základě vlastních dohod se Sovětským svazem se zastavili na demarkační linii, protože taková byla dohoda mezi takzvanými spojenci, to znamená mezi Sovětským svazem, Velkou Británií a Francií a Spojenými státy o vytvoření demarkačních zón a demarkačních linií. Takže to, že Američané osvobodili jednu pětinu Československa, tak ty čtyři pětiny osvobodila sovětská armáda. To je zkrátka fakt, to je dějinný údaj a s tím nikdo by neměl nějak manipulovat a nikdo by to neměl zpochybňovat, ale vidíte, že taková ta soldáteska, já říkám okolo TOP 09, ale konec konců je v Plzni soldáteska takzvaných lidí, kteří jsou přesvědčeni o nějakých prostě lžích a nepravdách, o tom, že, já nevím, Američané mohli osvobodit celé Československo, kdyby chtěli a tak dále. Já vám to řeknu jinak. Kdyby sovětská armáda chtěla, tak by osvobodila celou Evropu bez Američanů.
Jenže Američané tomu bránili. Roosevelt a potom samozřejmě po jeho smrti celá nová vláda rozhodla, že to prostě je naprosto vyloučené, protože Sovětský svaz by získal kontrolu nad celou Evropou. Takže to není tak jako o tom, jestli někdo mohl osvobodit Prahu dřív nebo později. V tom zkrátka byla dohodnutá politika rozdělení vlivových sil. No a to si nevymohli Sověti. To byla operace a dohoda mezi všemi spojenci. Tak se dohodlo na Jaltě. To byla jaltská dohoda, že takhle bude vypadat demarkační linie. Přesně takhle a nijak jinak. Takže i v Česku se šíří spoustu dezinformací a co by bylo, kdyby... Ne, žádné, co by bylo, kdyby nebylo, protože demarkační linie byla jaltskou dohodou jasně ukotvená, nešlo s ní posunovat s tou hranicí, s tou linií, prostě zkrátka s vůbec ničím. No a právě tohleto je ten revizionismus, to znamená překrucovat historii, překrucovat dějiny, raději říkejme dějiny, neříkejme historii, protože historia, zatoria je židovský výraz pro minulost určenou Talmudem. Takže prosím vás, vyhýbejte se slovu historie. Zatoria je židovský výklad dějin. Říkejte raději dějiny, jo? Dějiny, ne historie. Historia, hezatoria, hereša, hezatoria, hereša, ta se, derašava. To znamená historie určená světem a pohledem Talmudu. To jako, do toho vůbec jako nezacházejte. To je jenom takovým jakoby jako odbočením od toho hlavního tématu. Já si rozhodně myslím, že v téhle situaci už opravdu musí občanský aktivismus přistoupit k nějakým krokům, například obsazení pomníku a nedovolení toho, aby s tím pomníkem bylo manipulováno, aby tam byly stavěny nějaká lešení. Občané by si tam měli rozestavě stany, si myslím, a hlídkovat tam, přivázat třeba řetězama k tomu pomníku, vytvořit systém pasivního občanského odporu a bránit vlastní národ, vlastní, řekněme, vlastní rodinu, protože samozřejmě jenom pasivním způsobem, v žádném případě využívání nějakého násilí, to ani náhodou, protože to by bylo hned zneužito všemi těmi příslušníky TOP 09 u moci. Takže občané musí se zde nějakým způsobem aktivizovat. Já jsem rád, že Jirka Černohorský z Aliance národních sil, že k tomu má takovýhle přístup. Rád bych tam viděl některé další aktivisty napojené třeba na tu největší alternativní stranu, která téhle věci raději se moc nevyjadřuje. Já jsem našel na Facebooku SPD jeden článek, jeden odkaz a je na ticho po pěšině. Já si myslím, že to je málo. VK, já jsem četl o Tomio Okamurovi, že on o tom publikoval poměrně rozsáhlý post na svém facebookovém kanále. No, to je právě ten, o kterém mluvím. No, ty jsi říkal jenom odkaz, já myslím, že tam koupili jenom nějaký copypast, no, nějaký link. Je tam odkaz na Facebook a je tam odkaz na zdroje, ale jako to mi připadá jako prostě málo. Já si myslím, že by si SPD na tady to mohla udělat prostě určitou, řekněme, mediální rezonanci, mohla by ukázat, že to myslí dobře. Stejně tak nechápu, proč není na oficiálních stránkách SPD tiskové prohlášení, které odsuzuje tyhle ty kroky radnice Prahy 6. To je pravda, protože komunisté třeba to odsoudili v rámci tiskového prohlášení. Samozřejmě. Víte, tohleto je jasná taková ten snaha jít do mainstreamu. Já tomu říkám, je to příprava SPD na příští volby. Oni chtějí jít do koalice s Andrejem Babišem po příštích volbách, to už se šušká v kuloárech SPD. A jenom jako není jasné, jak to bude vypadat u Babiše, protože u Babiše proti tady tomu nápadu je strašný odpor. Strašný, ale úplně kategoricky. Takže jemu se do toho nechce, dokud se něco nezmění. No a jediný, co se může změnit, je politika SPD. To znamená, že
Určitě by se spousta těch lidem v okolí hnutí ANO asi nelíbilo, kdyby SPD se nějak velice angažovala v kauze pomníku maršála Koněva. Protože ten je velice, řekněme, dnes mediálně vykreslovaný jako něco, co je spojováno se srpnem 68 a s Rusama a všechno, co je ruské, je špatné. Je jako skvělé, že se k tomu vyjádřil výkonný výbor komunistů, to znamená výkonný výbor KSČM, tak to je skvělé, ale každopádně mi to připadá jako málo a myslím si, že i SPD by se měl v tomto více angažovat, protože zdaleka nejde jenom o nějakou sochu maršála Koněva, vůbec. Jde i o Mariánský sloup na Staroměstském náměstí. To je taková věc, která neměla moc zrovna mediální zázemí na Alternativě před dvěma měsíci, když se řešilo navrácení, v podstatě je to jakoby rekonstruovaná replika Mariánského sloupu, který by se měl vrátit na Staroměstské náměstí. No a magistrát hlavního města Prahy, Zdeněk Hřib, pirát, se svojí soldáteskou z hnutí Praha sobě a ještě s dalšími, tak oni to zablokovali a že to nechtějí a že se to tam nehodí a že by to mohlo být postavené někde jinde, že to by nebyl problém, ale tam, že to na tom Staroměstském nechtějí a tak dále a tak dále. To je úplně stejné jako s tou sochou Koněva. Ondřej Kolář jako starosta říká to samé. My proti té soše nic nemáme, ale my chceme, aby stála někde jinde. No, to je přesně ten problém. Náměstí, kde stojí teď Koněvova socha, je bývalé náměstí tzv. Interbrigád. No, dneska se to jmenuje jinak z ideologických důvodů, protože Václavu Havlovi se to nelíbilo, že to něco připomíná a tak dále. Takže oni z toho udělali park a celé to tak zglajšaltovali po roce 90, ale to místo je tam naprosto logické. To znamená, je to ten prostor, kde se tehdy konaly ty demonstrace, nebo ne demonstrace, to byly slavnostní uvítání sovětské armády. A právě tam to probíhalo. Tam bylo setkání s maršálem Koněvem, takže to je symbolické místo. Tam to zkrátka na té Praze 6 mělo být a má být ta socha. To má historické konotace, historické souvislosti. No, ale co? Oni tohleto nechtějí ani v případě Mariánského sloupu. Ten Mariánský sloup přitom s Habsburkama nemá naprosto nic společného. Ten sloup vznikl jako dar pražských měšťanů na Starém městě v roce 1650, když dva roky předtím Pražané odrazili útok švédské armády a nepodařilo se jim Švédům dobít Staré město, takže oni potom odtáhli. Takže na památku tohoto vítězství nad švédskou armádou byl vystavěný na Staroměstské náměstí tenhle ten sloup mariánský. Na jeho vrcholu byla Panna Maria, úplně celá pozlacená, měla 12 hvězd nad hlavou. Těch 12 hvězd symbolizovalo 12. kapitolu zjevení svatého Jana v Bibli, porážka zla převtěleného v draka. No, to je zase okultní rovina. Proč? Z jakého důvodu? Tyhle ty mariánské sloupy nepocházejí jenom tak z nějakého výmyslu nějakých architektů. Ti mají původ ve starém Sumeru a ještě mnohem starší podobné sloupy byly stavěny v Indii v dobách takzvané Mahabharáty zpátky 6000 let před naším letopočtem a tyto sloupy jsou takzvané pilíře, zářiče. Tenhle ten kruhový, řekněme, sloup kruhového tvaru o určité výšce se svatou osobou nahoře, je-li vysvěce, tak získává funkci zářiče
v okultní rovině, to znamená v té rovině, kterou studoval Heinrich Himmler, skupina Thule, organizace Vril. Zářiče v naší, řekněme, euklidické rovině fyzikální pro nás nic neznamenají, kromě nějakého symbolu. Senzibilové, citliví lidé ovšem cítí, že z těch sloupů vychází energie, kterou vnímají jako šimrání, takové jako teplo, rozechvění a tak dále. Znamená, ta energie z toho proudí. Ale v astrální rovině, po připojení do projektoru, vidíte tyhle ty majáky, tyhle zářiče z obrovské dálky stovek až tisíců kilometrů ve smyslu prostoru v astrální rovině. Jsou to energetické vrhače, které v podstatě nedovolují temným entitám přistupovat k takzvaným otvorům a průchodům do našeho světa. To jsou mahrály. A mahrály jsou brány, které jsou používány v talmudickém systému řízení kabaly. To znamená, jestliže zhroutíte maják nebo zářeč, tak otevřete přístup do těchto, řekněme, prostorů temným silám, které potom proudí do našeho takzvaného euklidovského fyzikálního trojrozměrného prostoru. To jsou ty zlé entity, zlo lidé posedlí různými démony, které potom vidíte v projektoru, že se vás drží okolo krku. A tohleto je systém talmudického řízení světa. Jejich hlavním zdrojem je černé slunce, Hereshaf, ze kterého proudí temná energie. A právě tyhle ty zářiče, tyhle ty mariánské sloupy slouží jako blokáda proti otevírání mahrálu. Pokud vás tady to víc zajímá, tak v té moje nové knize je to poměrně do hloubky vysvětlené, takže pokud vás to zajímá. Pokud vás to nezajímá, tak to vůbec nemusíte ani reflektovat, nemusíte se o to zajímat a starat. Ale oni to právě nechtějí, aby se tam ten slou vrátil, ne kvůli tomu, že by měli něco proti Habsburku. Víš sám, Vítku, že proti Habsburkům dneska nejenom, že nikdo nic nemá z těch takzvaných sluníčkářů a těch politických stran, ale oni s nimi dokonce spolupracují. Konec konců to byly ty články o tom, jak Petr Fiala z ODS v 90. roce si podával ruku s Otou von Habsburkem. Je tam vyfocený v té knižce, sám to víš. Takže oni nemají problém s Habsburkama. To vůbec není ten problém. Ten problém je, že staroměstské náměstí je samozřejmě náměstí, které založili Židé v historii. To je vymazáno v historii, protože by to se ukazovalo na to, kdo zakládal staroměstské náměstí. To je staré židovské náměstí. Židé založili na starém městě. To není české náměstí. Pozor, není. Nikdy nebylo. To by zase bylo na jinou diskuzi, to je složitý. Ale zkrátka, oni, když v roce 1650 postavili mariánský sloup na židovském náměstí v Praze, na starém městě, tak vytvořili zářič, který zablokoval na více než, ale téměř 300 let jejich mahral. Jehudi Lév, Šem a tak dále, a tak dále. To znamená, oni de facto zablokovali jejich procesy řízení na takzvané astrální, nebo chcete-li okultní rovině řízení, která je velmi důležitá pro ně. Protože oni používají všechny tyto znalosti, náhledy do zákoutí, vize, projekce pro řízení tohoto světa, samozřejmě. Takže tohleto oni nechtěli a proto oni nechtějí návrat tohoto sloupu zpátky na místo. Samozřejmě, že otázkou je, když by to byla replika, jestli by byla znova vysvěcená. Oni se bojí, že dříve či později by asi církev vysvětila. Ten sloup by byl znovu vysvěcen a znovu by se tam objevil nějaký problém. I když třeba by už neměla ta to místo by už neměl, ten zářeč by už neměl takovou sílu, protože přece jenom v tom roce 1650 to bylo zrovna ve chvíli, kdy celý národ vlastně se bránil švédskému tažení
Takže do toho kamene bylo vstoupeno utrpení českého národa a tak dále. To znamená, to mělo zesílenou sílu. Potom to bylo vysvěcené. To znamená, že ten zářič byl jedním z nejsilnějších zářičů v celé Evropě vůbec. To konec konců však i v Německu říkají, že jakože tady povídají, že prostě co byl Mariánský sloup v Česku, potom byl ještě jeden, který byl svržen bolševikama, ten byl v Leningradu, ten zase pro změnu, ten byl vysvěcen přímo Rasputě. Ten měl taky obrovskou moc, tady ten, a to byl morový sloup. To byl taky Mariánský sloup, ale morový v Leningradu. Ten byl stržen bolševikama těsně po revoluci 1917. No, takže oni se na to dívají z tohodle pohledu. To znamená, nechtějí, aby se tyto symboly vracely zpátky ke svým funkčním původu. A co se týče Koněva, to je pouze civilní způsob symbolu, který se jim nelíbí z politického hlediska, a Mariánský sloup z okultního hlediska. Oni si to zdůvodní nějakými svými obecně mediálně přijatelnými důvody, že třeba nevím, tam není místo, nebo to není vhodné, anebo to připomíná Habsburky, znamená něco, nějakou výmluvu. Oni si jako vymyslí, aby mohli říct, že to tam jako nemůže být. Ale proč myslíte, že šéf Pirátů se nechal před volbama 2017 v srpnu fotit v Barceloně na výstavě zednářské kultury před symbolem La Lumnegra, černé slunce, spolu se svou manželkou? No, máme o tom článek. Takže proč? Proč oni se fotí u symbolu černého slunce, La Lumnegra? No, protože než přijdou k moci, tak musí být zasvěceni skrze svatavu. To znamená, ještě než se Piráti v roce 2017 dostali do sněmovny, tak jejich šéf už musel být zasvěcen, musel být připojen, řekněme, k systémům řízení a složit slib černému světlu Hrešov. No a takhle si žijete v České republice. Vládnou vám zednáři, vládnou vám lidé napojení na kabalu, vládnou vám lidé pod čepičkama a pod zástěrkama. No a potom se divíte, že vám někdo chce odstraňovat pomník hrdiny Sovětského svazu a osvoboditele nejenom české země, ale i onoho koncentračního tábora po světě. Takže tohleto jsou souvislosti, které mají obrovský přesah. My bychom mohli o tom mluvit hodně a hodně dlouho, na to stejně nemáme čas, takže já doufám, že jsme to vyčerpali. Předám ti slovo, Vítku, ty k tomu také něco řekneš, ale máme 19.56, takže za chvilku si dáme přestávku. Určitě, já bych jenom doplnil VK v rámci těch souvislostí. A já tě jenom poprosím, v další hodině máme ještě 3 témata, tak kdybychom to zase roztáhli, tak na těch zhruba 20 minut, abychom to stihli. Ale pokud ne, tak vezmeme 2, ono se tak nic neděje, třeba se na to někdo zeptá ve 3. hodině, ale v rámci těch souvislostí ještě bych rád upřímil vaší pozornost, milí posluchači, na to, že otcem Ondřeje Koláře, to všichni konec konců víme, býv starosty za TOP 09 v Praze 6, je Petr Kolář. A to je zajímavé, že Petr Kolář, a to bychom si měli zapamatovat, Petr Kolář byl jedním z poradců volebního týmu Jiřího Drahoše během jeho prezidentské kampaně v roce 2018. To je velmi důležité. To znamená, že Petr Kolář, otec starosty na Praze 6, Ondřeje Koláře, byl poradcem Jiřího Drahoše v rámci prezidentských voleb. Mimo tedy jinými poradci, dalšími poradci v rámci třeba Jiřího Padevěta a tak dále a tak dále. Petr Kolář dále je známý také tím, že figuruje mezi úzkými spolupracovníky think tanku Evropské hodnoty Jakuba Jandy, Radko Hokovského a tak dále. Petr Kolář, otec tedy starosty Prahy 6 Ondřeje Koláře, tedy je poradcem
mezi poradním týmem evropských hodnot. Velmi zajímavé. Napojení Radko Hokovský, napojení na sudetoněmecký Landsmannschaft. A dále, když mapujeme lidi kolem pražské pobočky Aspen Institutu, čili tvrdé jádro politiků napojené na americké jestřáby a neokony, tak za pražskou pobočkou Aspenu už od jejího začátku stál Petr Kolář, bývalý velvyslanec ve Spojených státech amerických, poté v Moskvě později. Aspen Institute. A poslední informace, Petr Kolář také figuroval v Mezinárodní dozorčí radě, takzvané Prague Security Studies Institute, čili Pražský institut bezpečnostních studií, co nám to říká. A takže, abychom znali to pozadí, ze kterého vlastně vzešel syn, jeho syn Ondřej Kolář za TOP 09. VK, máš k tomu ještě něco, co doplnit? Nebo myslím, že to asi, nevím, jestli zasluhuje komentář, tyto informace. No tak já bych jenom k tomu doplnil, že vlastně současný starosta Prahy 6 studoval na mezinárodních školách, studoval v Irsku, studoval v Londýně, žil ve Spojených státech, takže má zkrátka po svém otci takzvaně kosmopolitní, silně globalistické vzdělání, no a tohleto je výsledek. To znamená, jestliže vám globalista si sedne do funkce starosty, tak vám začne odstraňovat pomníky a symboly osvobození a začne je házet do sběru. No tomu se říká demokrat. To znamená, demokrati, když nesouhlasí s nějakým světonázorem nebo s něčím, tak vezmou pomník osvoboditele. Osvoboditele Osvětimi, osvoboditele evropských zemí, osvoboditele Československa, vezmou pomník a hodí ho do sběru. A když to nejde z nějakého důvodu, není jim to dovoleno, tak udělají aspoň to, že tu sochu zakryjou. Šibenicí dají tam tohleto, scaffold, česky lešení, prostě dají tam plachtu, a jako aby to nebylo vidět. Jako největší ostuda zakrytý plachtou, aby nikdo na osvoboditele neviděl. No, já řeknu jednu věc. Co takhle zakryt plachtou radnici Prahy 6, aby na tu ostudu nikdo neviděl? Co myslíte? Bylo by to řešení? No, tak to je jenom takové popíchnutí a já bych ti předal slovo. Možná třeba ve Spojených státech zakrýt třeba sochu Václava Havla, jo, anebo lavičku Václava Havla, tady je jich taky dost v České republice, co by o tom asi oni dělali, jo? Přesně tak, to je jenom taková řečnická otázka. Já ti dám slovo, Vítku, a pustíme si nějakou písničku. Dáme písničku a potom se podíváme na Itálii, protože tam také docházelo, respektive došlo k velmi zajímavé turbulentní změně v rámci politického uspořádání. Matteo Salvini byl odstaven od moci levičáky v rámci sociálních demokratů italských a taky hnutí pěti hvězd Beppe Grilliho, komika, který ukázal, že nejenom není, že je nejenom komik, ale dokonce umí udělat i politiku, pokud samozřejmě má ty správné poradce. Takže to všechno po písničce. Martine, dáme si, zahrajeme si něco. Ano, takže dávám Ortela Hranice a ještě něco přidám, ať nám to dá 5-6 minutek, který. Dámy a pánové, nebudem to dále zdržovat, takže pánové jsou prý na chystání, takže já se s nimi přivítám. Dobrý večer. Ahoj Martine, zdravím tě a doufejme, že už je tady s námi i VK. Ano, jsem tady. Skvělý, takže můžeme, Martine. Ano. Super, tak. Matteo Salvini z italské ligy je odstavený od moci sotva 24 hodin a hnutí pěti hvězd spolu s italskými sociálními demokraty už oznámilo, že zvažují zrušení blokády italských přístavů pro humanitární a neziskové lodě. Itálie tak znovu začne přijímat imigranty. Nový ministr vnitra bude zřejmě právě někdo ze socialistů z demokratické strany v Itálii. Nebylo dovoleno, aby Itálie blokovala procesy nasudování muslimů a černochů do Evropy. V roce 2023 přitom už bude v Itálii takzvaně hotovo, až budou řádné volby. Matteo Salvini potřeboval vládnout právě teď, dokud je čas něco změnit. Tyto špinavé triky jsou příznačné pro levičáky, kteří se chtěli udržet a chtějí udržet u moci. Něco podobného se odehrálo vlastně v Evropské unii po volbách do Evropské unie. Vzpomeňme
onen sanitární koridor, takzvaný pro strany Le Penové nebo Salviniho, kteří jsou odstaveni od moci v Evropské unii, v Europarlamentu i od funkcí, na které mají díky svým výsledkům a počtu mandátů získaných hlasů europoslanců nárok. Takže Itálie nám ukazuje pravou tvář, nejenom Itálie, ale také Evropská unie, která se vyjádřila v tom smyslu, že v případě odstavení Salviniho od moci bude k Itálii schovývavější. VK, můžeme to asi tak vnímat jako celoevropský kontext, pokud se nějaké strany i dají dohromady, potáhnou to kormidlo nebo budou držet ty mocenské otěže několik let u moci, tak se vlastně dostanou k moci ty globalistické strany nějakými špinavými triky, politikařením, nikoli řádnými volbami, protože oni vědí, že ty by právě oni prohráli. I když v České republice se tím nejsem zase tak jistý, jako právě v té Itálii. No, je to způsobeno vlastně tím, že když se dostanou, řekněme, ty temné síly, jenom obrazně řečeno, když jsme říkali temné síly, úplně až ke zdroji světla, tak ze samotného zdroje světla se stane tma. Možná, že jste viděli, a má to přímou souvislost. Kultovní film Luca Bessona, Pátý element. Je to kultovní science fiction film, poměrně pěkný, hraje tam Bruce Willis. A tam ale, pozor, je to programovací film Hollywoodu. Jeden z prvních, ještě ten má dlouhou historii, Pátý element. On totiž popisuje onen systém obrany proti temnému slunci, Talmudu, a to je takzvaný pátý element. To je to světlo. No a když se ta temnota dostane úplně až do středu, tak je konec, protože z toho světla se stane temnota a vráč temnoty. To znamená, do chvíle, dokud ta temnota není u zdroje světla, tak ten zdroj vrhá světlo. Ale když ta temnota se dostane přímo do středu, tak míst tak se přemění, překlopí se a začne sama ta temnota vrhat temné světlo. To je v podstatě ten příběh popsaný ve filmu Pátý element. No, problém je v tom, že tohleto, co je popsané v tomto filmu a je to považováno, řekněme, lajky za film, který je vědecko-fantastický, tak ono to tak není, protože tohleto přesně je popis kapitoly 4 Syndikát. Světlo a tma. A právě co se týče politiky a demokracie, tak tohleto má přímou souvislost s tím, že ve chvíli, kdy je demokracie zkorumpována zevnitř, tak demokracie se stává nástrojem totality a diktatury. Do poslední chvíle demokracie je garantem lidských svobod. Ale jestliže je zvrácena a zkorumpována přímo zevnitř ze strany ústavodárných sborů pod kontrolou světového židovstva, tak sama demokracie se stává nástrojem diktatury a despocie. A bohužel tohleto sledujeme v celé Evropě. Lidé nesmí psát svobodně názory. Jsou mazáni. Lidé nesmí vyjadřovat názory, že nechtějí migranty. Lidé jsou v podstatě nálepkováni jako nějací rusofilové a já nevím, nějaký zastánci nebo agenti Putina. Jenom kvůli tomu, že se zastávají sochy osvoboditele. To znamená, že ta demokracie se stává už v podstatě jakoby sama o sobě nástrojem despocie. To znamená, systém demokratického řízení je v podstatě jakoby úplně odstaven. A vy, když se díváte na Itálii, tak se přesně díváte na proces, kdy nástroj demokracie se stává nástrojem diktatury a despocie. Proč to takhle můžeme nazvat? No, protože volby, které dopadly v Itálii
ty poslední, tak sice strana, která odporuje migraci, Liga Severu, dnes tedy už jenom Liga, dosáhla pěkného výsledku. Vcela jednoznačně. No jo. Jenže musíte se na to dívat z pohledu poloprázdné sklenice. Ne poloplné, ale poloprázdné. Problém je v tom, že drtivá většina Italů volila sluníčkáře a migrační vítače. Všechny ty ostatní strany, jako je duhové, skoro babišovské hnutí pěti hvězd, stejně jako je demokratická strana a ty partaje, všechny ty další, tak zkrátka oni dají dohromady většinu v parlamentu a povedlo se jim Matea Salviniho a jeho ligu odstavit a odstranit. A včera na dotaz vlastně novinářů při té tiskové konferenci, tak Giuseppe Conte řekl, že samozřejmě budou se ještě dohadovat o tom, že kdo bude mít jaká ministerstva, to znamená Hnutí pěti hvězd a Demokratická strana, což jsou socialisté, mimochodem sociální demokraté italští. Tak kdo bude mít jaká křesla, ale předpokládá se, že italským ministrem vnitra po Matteu Salvinim bude nějaký sociální demokrat italský. No a že se dá očekávat, že ta blokáda, námořní blokáda proti neziskovým lodím, které vozí migranty z Libie, no takže bude zřejmě zrušena a že Itálie znovu začne přijímat migranty. A tudíž Giuseppe Conte řekl, že tudíž je nutné, aby byly znovu obnoveny, on řekl, aby byly znovu obnoveny rozhovory s Evropskou unií o přerozdělovacích kvótách, které přerušil a zablokoval minulý ministr vnitra. To znamená Salvini. Takhle to řekl Giuseppe Conte. To znamená, že co? Chápete? To je ten proces, kdy vy máte ve společnosti skupinu lidí, která ví, že to, co probíhá, nasunování migrantů, islamizace, afrikanizace Evropy, systém Euroafriky, že je špatný, že to zlikviduje bílou civilizaci v Evropě, takzvanou křesťanskou, ale úplně se vším všudy. Lidé to vědí. Ale problém je v tom, že už jsou v menšině. Přes 30 lety, a to víte všichni moc dobře, v roce 90, kdyby se na televizi objevili nějací sluníčkáři, kteří by razili nasunování nějakých migráčků do České republiky, tak ještě do Československa, různí ochránci různých cikánů, různí ochránci různých muslimů, různých teroristů, tak by s ním všichni s takovým exotem politickým vyrazili dveře. A táhnul by, jak se říká, svinským krokem. Jenže uběhlo 30 let, konec konců ještě i v roce 90, 92, 93 i na tehdejší Československé a potom České federální nebo Československé federální a potom České televize běhaly a byly vysílány pořady, které dneska už nikdy neuvidíte. Takzvaně politicky nekorektní, například České sody. Zdeněk Izer, který si utahoval těžce z cikánů a z homosexuálů a tak dále. Tohle to už zkrátka dneska by nebylo připuštěno, dovoleno. To by byl křik, oheň na střeše. To už dneska prostě neuvidí. To si musíte najít někde na různých úložištích, ani na YouTube už to nenajdete. V květnu proběhla obrovská česka na YouTube. Miliony videí byly smazány, které takzvaně porušují gender equality. To znamená genderovou rovnost. Kdo si dělá srandu prostě z homosexuálů, vtipy o homosexuálech, vtipy o židech, vtipy o cikánech, všechno zmizelo. Všechno je pryč. Takže pokud to nemáte někde stažený, někde třeba na ulož.cz nebo na nějakých jiných sdílecích službách, tak na YouTube už to nenajdete. No a tehdy to bylo ještě možné. V počátku 90. let. Ale co se stalo? Uběhlo 30 let. A společnost se změnila. Kdo? Přišel dědeček, hříbeček, cinknul kouzelnou hůlkou a něco změnil? Ne, ne, ne. Ta společnost se změnila někde jinde. A kde? Samozřejmě to víte moc dobře. Na první prioritě
ve školství. Vyrostla nová generace Čechů, kteří již nechtějí být Čechy. Chtějí být Evropany. Multikulturalisty a takzvanými kosmopolity. Viz Ondřej Kolář, synek Petra Koláře. Dnes starosta. Prahy 6. To znamená, proces je dokončen. Dlouhodobý proces, 30-letý, je dokončen. K světlu, ke zdroji se dostala tma. Temnota. A Česká televize šíří temnotu. Tryská z ní temnota. Prosazuje zvrácené věci. To znamená, tohle sem, tohle tam. Otevřete si noviny, mainstream, prosazování migrace. Otevřete si mainstream, prosazování migrace. Jdete k volbám. Myslíte si, že národ bude takzvaně probuzený a bude volit někoho jiného, někoho z národním ukotvení. A ne, nebude. 10% zvolí jednu stranu, která ještě navíc, aby toho nebylo málo, tak po volbách začne měnit svůj volební program a přestane usilovat o vystoupení z EU. Jako policii do hlavy. Takže není dovoleno. Není dovoleno, není povoleno, aby probíhaly pro národní procesy. A kdo zatím stojí? No, jsou to lidé, kteří byli převychováni za těch 30 let. Ani ne převychováni jako vychování, protože všechno je to mladá generace. To znamená, to nejsou lidé, abyste se ho nepředstavovali jako, že někdo, kdo se narodil 1. ledna 90 a dneska je mu nějakých, já nevím, 30, necelých 30. Ne. To je myšleno ti, kteří v 90. letech a po 90. letech procházeli školstvím, přičemž ta 90. léta ještě do značné míry byla v pořádku. Ten přelom začal po vstupu do EU 2003. No a několik let předtím, protože norské fondy, pokud si vzpomínám, začaly fungovat v České republice v roce 99 nebo 2000. Myslím, 2000 začaly norské fondy, to znamená přebarvování českého školství na multikulturalismus, genderovou rovnost a tak dále. Myslím, rok 2000, že to bylo. No, takže ta 90. léta, kdo chodil do škol v 90. letech, tak ještě není tak přeprogramovaný jako ti, kteří chodili po roce 2000. No a to je právě dnešní ta mladá soldáteska. To znamená, ti, kteří se narodili někde rok, já nevím, 85, takhle, to znamená, oni část procházeli školstvím jakoby v 90. letech, ale třeba tu vysokou už studovali pod genderovým vlivem takzvaných norských fondů na přelomu tisíciletí, to znamená, byli na výšce a tam někde už potom studovali takzvaně genderově. No a ti mladší dnes, tak ti už jsou úplně přeprogramovaní. To znamená, každé další volby, dámy a pánové, budou horší a horší ve vztahu k výsledkům, které by hájily pro národní ukotvení. Budou jenom horší a horší. Protože školy jako na běžícím pásu chrlí každý rok přeprogramované a jakoby přemodulované děti k multikulturalismu, k podpoře evropanství. Ale ty děti už se necítí být jako Čechy, ale cítí se být jako Evropany. Takže to je právě ten problém, když se nepřítel dostane na první prioritě k výchově dětí národa. Systému školství. Ten nepřítel má jméno, je to světový sionismus, ovládl šlechtické rody, ovládl norské království, viz proudění z norských fondů, ovládl Francii, Velkou Británii, ovládl Holandsko. Světový sionismus kontroluje v podstatě všechny procesy na první prioritě dnes, s výjimkou, samozřejmě s výjimkou soukromých privátních škol, které pracují, některé z nich dokonce
v ilegalitě. Dá se na ně přihlásit dítě jenom přes Darknet, přes síť Tor. Oni vám zajistí fiktivní úmrtí dítěte, fiktivní úmrtí rodiny, změní vám identitu a můžete studovat na tady těch elitních školách, které jsou mimo vliv světového sionismu, kde se neučí historie, ale učí se dějiny. Jenže na to samozřejmě je to soukromé placené. Na to nemají všichni peníze, navíc lidé jsou prověřováni velmi drsným způsobem, takže to já ani nebudu nějak propagovat, ani já bych ani do toho nešel, protože oni tam mají takové, trochu to připomíná jakoby sektu, i když já tomu rozumím, protože oni potřebují jakoby mít klid na práci, ale z nich ano, vyrostou noví kádři, kteří budou schopni bojovat, řekněme, na vyšších procesech řízení se světovým kaganátem. V budoucnu, jakmile vyrostu. Nicméně, to jsou procesy, ke kterým ani nemusíme vzhlížet, protože nám, jako řekněme, slovanským národům, nic jako v podstatě jakoby neřeší, protože i slovanské národy jsou v podstatě brány a považovány i v těchto vzdělávacích jakoby systémech jako za Untermensch. A z logických důvodů, protože slovanské národy byly původně vytvořeny jako národy otroků, jako slaves, původně. No a zbavit se tady toho jarma bude velmi těžké i v historických souvislostech, které jsou chystány, v historických konotacích. To jsou takzvané úděly národů, nebo jarma národů. Možná jste o tom někdy slyšeli, mluvila o tom Naděja Savčenko, takzvané židovské jařmo na Ukrajině, ale pozor, to není jenom jedno. Těch jařem je mnohem víc a jedno z těch jařem nebo jařmo je takzvané slovanské jařmo. Jařmo zotročených, řekněme, národů slovanských, které nikdy nesmí vystupovat a být úspěšnější než jiné národy, které mají jiné řídící role, nebo jiné tak, udělené role. To nejsou řídící, řídící jenom jedna židovská světový sionismus, ale například jste možná někdy už slyšeli, že takzvaný Commonwealth, to znamená britský Commonwealth, tak měl dlouhou dobu určitou nadřazenost v informacích, v obchodě, ve vývoji a tak dále, ale potom to skončilo. Skončilo to burskými válkami, skončilo to potom úplně definitivně válkou druhou světovou, ta byla jako zásadní, ale místo nich, nebo místo Britů, přišla jiná velmoc, která byla ukotvená jako náhrada za upadnuvší moc Commonwealthu britského. Byly to Spojené státy. No a ty upadají dnes, protože už také odsloužili svoje a novou velmocí se stane Čína. Takže jakoby ta služební moc se přesouvá mezi národy, tady, odtud, tam, vždycky několik desetiletí jeden národ, někdy i staletí má jeden národ, který je jakoby nadřízený v obchodech a tak dále, ale ve skutečnosti jenom pověřený některými procesy. Ten řídící národ je vždycky jenom jeden jediný světový sionismus, židé, kabala, talmud, to znamená to jenom oni, nikdo jiný. Oni pověřují své pověřence, to znamená pod nimi, to znamená dají jim čepičku na hlavu nebo zástěrku jim dají na břich. No a mezi těmi, kteří nosí ty čepičky, jsou prezidenti zemí, národních zemí, ti nejslavnější. Zástěrkáři to samé, mezi, mnoho vědců je mezi zástěrkáři, to znamená nikdo se nedostane na vrchol Nobelovy ceny za něco, když nemá zástěrku, technologický znak moci, vědomí, to znamená zástěrka, on je technolog. Proto se dávají zástěrky lidem z technologického světa vědění, odborníkům třeba na elektřinu, na energie. Jistě víte, dává vám to smysl, proč tedy byl zvolen velmistrem zednářské lože v Praze pan Hynek Beran, protože on je energetik, takže logika technologicky
směrem na zednářství. A co se týče čepičkářů, Jarmulka, přijetí Halachy, tam jsou většinou přijímáni filozofové, přijímáni ti, kteří pracují hlavou, politici především. Politici přímo svým zaujetím nebo svým založením. To znamená, proto vidíte u zdinářků politiky v jarmulkách, jim nedávají zástěry, oni nejsou technologové, takže jim dávají jarmulky. Ale obě dvě skupiny jsou podřízením světového sionismu, jsou jejich nástroji procesu řízení. Nástroj, jako je lopata, kladivo, pero. Proto mají zednáři ten symbol onoho kružítka a onoho úhelníku a toho symbolu písmene G. No, G, Gaia, země. To znamená planeta, architektura. No a my se díváme na proces v Itálii, tak je to naprosto pitoreskní, protože i když Itálie byla taková sepnatá, nebylo dovoleno, aby byla zastavena migrace do Itálie. Protože Italové jsou už na první prioritě převychovaní ze systému italského školství, které je úplně stejně rozvrácené mezinárodním globalismem jako to školství české. To znamená, když budou další volby, bude to už jenom horší a horší, protože mnozí z těch nových voličů budou migranti. To hrozí ve všech zemích, to tady v Německu, to hrozí ve Francii, tam už to dokonce, nejenom že hrozí, tam už to dokonce fungovalo při minulých volbách do městských rad, tam volili přistěhovalci, nebo řekněme migranti s povolením k pobytu, protože jistě víte, co udělala Evropská unie před 2 lety. Myslím, že to je od roku 2017, od ledna přijato. A týkalo se to voleb jak do českého parlamentu v roce 2017, tak i komunálu minulý rok, že mohou volit i cizinci na území jednotlivých členských zemí EU, i ti, kteří jsou cizinci, stačí jim jenom, když mají povolení k pobytu. To znamená, můžou volit migranti, pokud dostanou bumážku, pokud dostanou papír, že můžou být, mají povolení k pobytu, třeba na základě vízového povolení, které se rozdává Arabům, tak můžou volit. No a tady je právě hrozba, že to, co udělají v Itálii, to, co hrozí v Itálii, že udělá vláda hnutí 5 hvězd a spolu s demokraty sociálními je, že před volbami 2023, před těmi řádnými, udělají to, že přijmou zákony, které, protože o tom už se hovořilo v italském parlamentu už před rokem, že migranti, kteří nedostávají povolení k pobytu v Evropě kvůli tomu, že se Evropská unie nedokáže dohodnout, kam je přerozdělit, takže Itálie jim udělí zatím dočasná povolení k pobytu. Všem těm stovkám tisícům Afričanů, kteří se nacházejí v Itálii. Aby se lidé nevzbouřili, tak jim nedají trvalé pobytové povolení, ale jenom dočasné, třeba na rok, na 2, na 3, dočasně. Ale s tím dočasným povolením se budou moci tyto stovky tisíc černochů, Afričanů, muslimů, zúčastnit parlamentních voleb 2023 v Itálii. A je vymalová. Matteo Salvini už nikdy nebude mít šance vyhrát volby. A to je okamžik, který je právě posaný v kapitole 4 projektoru. To je okamžik, kdy Hereshev je, kdy splyne, pohltí zdroj světla a začne vyzařovat temné světlo. La lum negra. To je ten okamžik. To znamená, v tom okamžiku ten světelný proces, ta demokracie, která měla lidem zajišťovat svobodné volby a svobodu rozhodování, se změní v nástroj despoty a útlaku ze strany migrantů a migrace. Protože oni dostanou volební právo a budou volit zastupitele a dokonce sami sebe.
protože to, ty zákony v Evropě umožňují nejenom volit, ale být i volen. Tak oni budou hlasovat ve prospěch svojí věci v Itálii. To znamená, že vznikne obrovská armáda černých a muslimských voličů, kteří budou volit v zemi, ve které nejsou doma. Ve které jsou jenom hosté. No, takhle to vymyslela Evropská komise. No, a proč to tak vymysleli? No, destrukce národních zemí, destrukce bílé rasy. Jak říkala ona aktivistka židovská, že bude celá Evropa v podstatě islamizovaná. Ona se jmenuje Sandra, ne Sandra. No, určitě potom posluchači, až budou volat, tak mi připomenou to jméno. Ona je velice známá a ona vlastně prorokovala, že Evropa bude islamizovaná. To znamená, že nebude tím monolitem, jakým je, jako, nebo byla ještě donedávna, jakoby Evropa tím bílým monolitem křesťanství, bude úplně rozložena a jediný, kdo bude vládnout, bude národ Židů, protože ten jediný se nenechá s nikým smísit. Proto se podívejte na tu ostudu. Podívejte se na to, jak se křičí, jak byla kritizována matiční zeď v Ústí nad Labem v 90. letech. Možná si pamatujete na tu kauzu, kterou rozjel Michal Kocáb s Adolfem Havlem, teda s Adolfem s Václavem Havlem. Rozjeli tu kauzu, že prostě jako se oddělují cikáni od zbytku obyvatelstva a že to musí být zbouráno a tak dále a tak dále. A že zlý Koněv v roce 61, maršál Koněv v Berlíně dohlížel na stavbu berlínské zdi. Tak to je kritizováno. To je předmětem kritiky. Že to je zlé, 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 zlé. A zlá, hnusná, železná opona, všechno zlé. No ale ještě jedna věc je hnusná a zlá. Trumpova zeď proti Mexičanům. Na hranici s Mexikem a se Spojenými státy. Hnusné, odporné, říkají všichni. No jo. Ale nikomu nevadí, že Izrael vybudoval jednu z největších zdí na světě v Negevské poušti, která odděluje Izrael od palestinských území. V délce přes 370 kilometrů. Která je pod elektrickým napětím. No Izrael staví ploty neustále a zdi staví neustále. Takže tam to nevadí. Kde jsou všichni ti Kocábové, všichni ti Havlové, no tak to může naštěstí po smrti, ale všichni ti další aktivisté, kteří říkají, že zdi, že někoho oddělují. No ano, protože stavět zdi a chránit vlastní rasu, vlastní národ, vlastní genom, aby se izraelské ženy nemísily s Araby, z jejich geny. No, tak k tomu je potřeba postavit zeď. Ale jenom je to dovoleno jenom Židům a židovskému státu Izraeli. Nikomu jinému. Jakmile toto začne prosazovat Trump, je špatný. Je mu nasazována psí hlava hned neziskovky ječí. Jakmile někdo postaví někde plot, někde nějaké matiční, je řev. Takže to je právě ta licoměrnost a to, ten příklad toho, abyste pochopili a porozuměli, že co je dovoleno Židovi, není dovoleno Jovovi. Takhle zní to přirovnání v původním významu. Ono se to potom změnilo. Kvůli politické korektnosti tohle přísloví. Ono se to změnilo na, že co není dovoleno Jovovi, nebo co je dovoleno Jovovi, není dovoleno Volovi. To je takové to české, to korektně zaobalené přísloví, ale to má úplně jiný původ. To znělo původně jinak. To znělo, co je dovoleno Židovi, není dovoleno Jovovi. Takhle. No a co se říkalo
jako o tom, že někdo může prostě něco dělat a nic se neděje. A někdo udělá to samé a je mu nasazována psí hlava. No tak tady máte příklad. To znamená, Trump staví zeď, má nasazenou psí hlavu. Izrael postaví obrovskou zeď mezi Židy a Palestinci a je všechno v pořádku. Ani ně nezazní na té české televizi o této zdi. Ani ně mezi neziskovým sektorem. Ani ně není na internetu ve zpravodajství nikde nic. Ticho po pěšině. Takže znovu je třeba si připomenout, že v Itálii bude znovu obnovená migrace. Jakmile nastoupí nový ministr vnitra, začne znova Itálie přijímat migranty. A tentokrát to bude přijímání velice mohutné, protože socialisté i hnutí pěti hvězd vědí, že nikdo jiný je volit nebude. Oni budou potřebovat svoje voliče, to znamená svoje migráčky. Takže to takzvaně spustí. No a v roce 2023 bude v Itálii hotovo. Protože já vám garantuju, že oni jim ty dočasná povolení k pobytu dají. A oni to nezdůvodní tím, že by řekli, oni nemají žádný status, my musíme dát aspoň dočasné povolení, oni jsou chudáci. Ne, oni to udělají jinak. Oni řeknou, my jim musíme dát status k povolení k dočasnému pobytu z humanitárních důvodů, abychom se mohli o ně nějak postarat a abyste se o ně nemuseli starat vy občané Itálie. Abychom my jako stát mohli jim vynaložit peníze, tak oni musí mít legální status tady v Itálii. Proto jim, milí občané, musíme dát dočasná povolení, aby jsme podle zákona mohli jim se o to postarat, aby jsme se o ně mohli postarat. Takže takhle oni jim to vysvětlí. Ne, že jim dávají to povolení kvůli tomu, aby mohli jít volbám a volit je. Tohle to všechno oni mají v plánu. Tohle všechno. No a Matteo Salvini není blbej, on to ví. Takže je tady jediná šance, že v Itálii se střídají vlády jako na běžícím pásu, dlouho nevydrží, ale zrovna v tomhletom případě já bych měl velké obavy, protože tohleto je práce globalčiků. A globalčiky budou sakra usilovat a tlačit na pilu, aby tahle vláda v Itálii, ta nová, vydržela do roku 2023. To vám garantuju. Protože tohleto vůbec není vláda Italů. To je vláda globalistů a Bruselu, sionistická vláda, hnutí pěti hvězd a sociální demokratů. Takhle se na to můžete dívat. Je to brutální, je to tvrdé, ale zkrátka demokracie začíná ztrácet svůj původní význam a svoji hlavní původní roli. Pokud to bude trvat ještě nějakou chvíli, tak se z demokracie stane nástroj despocie a totality. Protože to světlo, to málo, které zůstalo, zkrátka bude pohlceno temnotou. Takže já bych tady to ukončil, dal bych tě slovo, Vítku, já jsem to zase trošku prodloužil, pustíme se do dalšího tématu. Nevadí, VK, pustíme se do dalšího tématu, ale ještě předtím bych tady ocitoval, abychom to měli opravdu podložené a nikdo nás zase nenařkl, že si šíříme nějaké dezinformace, přičemž oni právě to dělají, že ty dezinformace šíří v rámci korporátních médií, ale z větší části tady, ale já bych jenom ocitoval v rámci paragrafu zákona, který rozpostalo ministerstvo vnitra České republiky, Hamáčkovo ministerstvo vnitra, před komunálními a částí senátních voleb 5.–6. října 2018, které proběhly. Tak zhruba 2 měsíce předtím rozposlali na všechny volební komise, všech v podstatě okrsků, následující pasáž, která opravňovala a vyzývala vlastně volební komise, aby v tom měli pořádek, aby cizinci mohli volit v České republice. Postup při volbách do zastupitelstev obcí konaných v roce 2018.
Ze stejných důvodů jako v roce 2014 a s ohledem na kontinuitu postupu doporučuje Ministerstvo vnitra České republiky, aby obecní úřady v souvislosti s volbami do zastupitelstev obcí, které se na území České republiky budou konat v roce 2018, postupovaly vůči občanům jiných členských států Evropské unie tak, aby občané jiných členských států Evropské unie s povolením k trvalému pobytu 87G podle zákona 326/1999 sbírky a přechodným pobytem občana Evropské unie 87A zákona 326/1999 sbírky jsou držitelé dokladů uvedených v příloze k této metodice na území České republiky byli na základě své žádosti zapsáni do dodatku stálého seznamu voličů. Takže to jenom, abychom si uvědomili, že to opravdu probíhá a cizinci, a proto oni potřebují i v České republice, zejména vláda Andreje Babiše a sociálních demokratů, dovážet zahraniční síly, zahraniční dělníky, kteří tady také budou mít povolení k pracovnímu pobytu, nejenom trvalému, ale i přechodnému pobytu. A mohou to být členi Evropské unie, to znamená Rumunsko, Bulharsko, anebo i jiných států Evropské unie, kteří tady mají legální přechodní pobyt. A i ti mohou u nás volit. Takže u nás je to lauter to samé jako v Itálii. Tak abychom si to opravdu ozřejmili a vyjasnili. Tak, pojďme na další téma. Schůzka G7 posloužila jako odvedení pozornosti od víkendových útoků izraelské armády v Sýrii, v Libanonu a dokonce i v Iráku. Benjamin Netanyahu chce vyvolat odvetné údery všech tří zemí na Izrael, aby v září zvítězil v opakovaných volbách do Knesetu. Sýrie, Libanon a Irák označili izraelské útoky za válečný akt a hrozí tvrdými odvetami proti Izraeli. Federace židovských obcí mezitím shromažďuje svodky a výroční zprávy proti českým vlasteneckým subjektům. To jsme zaznamenali třeba dnes v ranním vysílání Českého rozhlasu Plus, se poslouchalo to někdy kolem 20:30, mám takový pocit, ve kterém je prý Česká republika zachvácena brutálním antisemitismem. A oni to skutečně podávali v takových barvách na tom Českém rozhlase Plus, že jsem měl fakt pocit, že i ten Hitler byl žabař naproti nebo oproti stavu, který vykreslovali dnes v České republice. Oni ten marketing a PR mají zmáknutý efektivně, oni to fakt umějí. Přitom nechávají Českou republiku zaplavovat muslimy, kteří jsou právě těmi, kteří vykazují obrovský a fanatický antisemitismus. A třeba taková Francie, kde Židé hromadně zdrhají jako kuřata do Izraele, protože se tam necítí bezpečně, to české židovské obci nevadí. Stejně jako v Německu, kde zpravodajská civilní rozvědka varovala před obrovským výbuchem antisemitismu ze strany muslimů a islámistů, to také české židovské obci nevadí. Není to zajímavé, to je přesně o čem si VK hovořil, že Evropa je zaplavovaná tisíci muslimy, kteří už od kojení vedle mateřského mléka z matčina prsu vštěpovali antisemitismus, který mají zažraný v krvi muslimové a právě ty muslimy hromadně dovážejí do Evropy, teď znova do Itálie budou Španělska, Francie, Německa i Česka. A to židovským obcím, třeba té české, nevadí a budou si otvírat hubu na české vlastence. Není tohle naprosté pokrytectví a licoměrnost? No, je to samozřejmě, ale však to je součást prostě plánu vytvoření takzvaného systému holokaustu 2.0. To znamená, kdo utíká zpátky do toho Izraele, nebo ne zpátky, a oni tam jsou poprvé, tam jdou třeba z té Francie, francouzští Židé. Proč tam utíkají, nebo kdo to jsou vlastně oni, že tam vlastně utíkají? No, jestliže někdo žije, já nevím, někde ve nějaké francouzské obci židovské a žije tam, já nevím, 50, 70, 100, 200 let a podobně, no tak to mají vytvořenou nějakou svoji židovskou komunitu a pokud tam, já nevím, mají nějaké prostě jakoby ukotvení vnitřní, místní a vycházejí tam, nebo vycházeli tam s někým dobře, což jako já neříkám, jako že není možné, je to co mě možné, dovedu si to představit, tak oni najednou vidí, že místo těch starých původních Francouzů, se kterýma vycházeli dobře, ti Židé, v těch, řekněme, malých francouzských městech,
tak jsou tam najednou militantní Arabové, no ale s těma už zkrátka vyžívat v dobrém nemůžou. Protože tím jdou po krku, ti Arabové. Takže musí utíkat kam? No, utíkají do Izraele. No a teď někdo řekne, takový ti trošku zjednodušně myšlení, řeknou, a to je dobře, to je dobře, vyhnali je ty Židy a tohle a to. No ale pozor, to je brutální omyl. Protože je to ten samý omyl, jako ve 30. letech tady v Německu. Kdy někdo viděl takzvanou židovskou otázku jako akcelerant prosazování svých tezí, ale ve skutečnosti za celou, řekněme, tou kampaní Adolfa Hitlera nástupu k moci stál židovský sionistický kapitál domu Rothschild, konkrétně Jacoba Rothschilda, takzvaného pařížského křídla domu Rothschild. Protože oni mají dvě křídla, to jistě víte, že Rothschildové mají londýnské křídlo a pařížské křídlo. A nástup Adolfa Hitlera byl financován, NSDAP byl financována pařížským křídlem domu Rothschild. Takže proč? Někdo teď laik, že jo, který se v tom nevyzná, řekne, no ale pozor, to nedává smysl, to nějaká, to něco divného, tomu nerozumím, jako proč by Židé jako financovali Adolfa Hitlera. No, protože jsme znovu u toho. Mezi Židy se táhne dlouhé dekády a dlouhé věky válka o koncept řízení světa. Válka mezi Židy a Židy. Na jedné straně, to jistě víte, je takzvaný světový sionismus, což je chazariát, naproti tomu jsou Židé etničtí, takzvaní chasičtí nebo chasidé. Chazariát a chasidé. Tyto dvě skupiny židovstva mezi sebou vedou skrytou, obrovskou, mohutnou, krvavou válku. Zatím tou největší válkou byla druhá světová. To byla válka mezi chazariátem a chasidy. I když někdo by řekl, že to není pravda, že mnohem brutálnější válkou mezi nimi byla ruská bolševická revoluce v roce 1917 a následné masakry v Rusku, likvidace ruské generality a tak dále, a tak dále. To znamená systém pokus o řízení, řekněme, celého Ruska trockistickým řízením, které dnes nazýváme sionismem. Trockismus je sionismus. Je to synonymum pro totéž. O tom jsem už v minulosti hovořil. Proč, z jakého důvodu? Že až teprve po roce 45 bylo dovoleno začít říkat nebo označovat tento proces mezinárodního židovského řízení pravým jménem. Do té doby to bylo dovoleno pouze skrze Trockého, znamená trockismus, ale to je sionismus. Takže my bychom se na to mohli dívat z různých úhlů pohledu, ale nejvíce krve vždycky a pokaždé teče při válce mezi Židy a Židy. Problém je v tom, že tahleta válka je skrytá a jsou používány nástroje k této válce. A ty nástroje jsou většinou drženy, nebo byly v minulosti drženy v rukách bílého národa, nebo řekněme bílého lidu, to znamená bílé rasy, která je rasou vojáků a budovatelů. Takže kdo tohleto pochopí, tak najednou chápe, co se děje ve Francii, že ten útěk jedné skupiny Židů do Izraele je pouze projevem války mezi Židy a Židy. Protože kdo v první instanci nasunul ty zlé muslimy do blízkosti francouzských Židů? Kdo je tam nasunul? To byly nějací francouzští osvícení politici? Ne. Neziskovky a vlády, skorumpované francouzské vlády, které jsou placeny z židovských sionistických zdrojů, především z okruhu domu Rothschild. Konec konců, kdo je dnes prezidentem ve Francii? Emmanuel Macron, bývalý makléř pařížského křídla banky Rothschild. Tím je to dané, tím to máte vysvětlené.
Takže pokud tohleto pochopíte, pokud pochopíte válku mezi Židy a Židy, tak zjistíte, že kdokoliv se dostane do soukolí této války a rozhodne se v naivní důvěře připojit na kteroukoliv z těchto bojujících stran, tak je ztracen. Stává se totiž nástrojem jedné bojující strany Židů a ten nástroj je zbytný. Bude použit a bude upotřeben a nakonec zahozen. Protože to se dělá s použitými a opotřebovanými nástroji. Proto byla takto zahozena řídící role Velké Británie a britského impéria v 19. století. Proto takto byla a je momentálně zahozována moc Spojených států amerických a ze stejného důvodu je moc světa přenášena do rukou nového nástroje Číny. Jenže ve všech případech se jedná o nástroje světového sionismu. To je to hlavní, to je ten důvod a příklad použití nástrojů v procesech řízení. Proto je jako s hrůzou těžké a je to opravdu problematické sledovat, jak někteří lidé toto pořád nechápou, přestože to mají přímo před očima. Přestože mají přímo před očima situaci, kdy izraelský premiér v době, kdy probíhá summit G7, nařídí údery, letecké údery na tři země, na Libanon, Sýrii a Irák, tak nic se mu nestane. Nikdo nežene Izrael k zodpovědnosti před mezinárodní organizaci, před Radu bezpečnosti OSN. Nikdo nepřijímá v Bruselu deklarace na uvalení sankcí proti Izraeli za bezprecedentní agresi proti třem svrchovaným arabským zemím a státům. Nikdo ani nepípne, když Izrael útočí na tři různé země a bombarduje je, všichni mlčí. Kdyby toto udělalo Rusko a zaútočilo na tři různé země, to by byl takový řev. Tolik sankcí by začalo padat hned okamžitě. Zasedali by Rady bezpečnosti OSN od rána do večera. Neustále by se mluvilo o ruské agresi. Ale jakmile totéž dělá Izrael, všichni musí mlčet. A to, tomu se říká židovské jarmo. Toto je přesně to, o čem hovořila Nadia Savčenko v tom rozhovoru tehdy pro ukrajinskou televizi. To je přesně ono, ta licoměrnost, co je dovoleno Židovi, není dovoleno Jovovi. No a tímhletím bychom to asi mohli takto měrně skepticky uzavřít. Máme 21.02. Vítku, já ti předávám slovo, dáme si jednu písničku a hned bychom se potom pustili do telefonických dotazů, co říkáš? Ano, určitě VK, přesně tak. Takže Martine, zahrajeme si písničku, já jenom připomenu, že posloucháte páteční vysílání Svobodného vysílače s šéfem, šéf-redaktorem alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz, panem VK. My si zahrajeme písničku a potom už nastane čas pro vaše dotazy, milí posluchači. Takže si žhavte vaše mobilní telefony, chytré mobilní telefony, já říct, chytřejší než ty mobilní telefony, ale snad vás tedy nepředčí, protože my si ukládáme naší paměť do těch chytrých telefonů, abychom se nemuseli nic pamatovat, což je také chyba. Takže možná vám vaše chytré telefony napoví, jaký dotaz máte třeba položit. Doufejme, že ne. Tak daleko tak, zase tak. Ta moderní technologie nesahá. Takže Martine, dáme si písničku. Jdeme na to, ano, necelé 4 minutky. Aha, dámy a pánové, já vás vítám tady ve 3. hodině, v hodině vašich telefonických dotazů. Vítek a VK by už měli být na chystání, takže se zeptám, jestli tak jest. Ano, jsme u strojů a připraveni jsou struhu. Ano, přesně tak. Výborně, hele, už máme telefon, 4x zvonil během pauzy, takže jdeme na to, Svobodný vysílač, dobrý večer. Tak, Martine, nevím, jestli posluchač mluví, hovoří, ale není přepnutý do vysílání, nebo není vůbec slyšet.
Martinaj? Tak, VK, my se slyšíme? No, já tě slyším. Já tě taky slyším, akorát, že Martin, nevím, jestli přepl ten telefon do vysílání, protože on třeba mluví do rádia a my do něj jdeme nebo nejdeme, já nevím, jak to všechno je. Každopádně, Martine, nejsi slyšet, respektive my tě neslyšíme, ani telefonujícího neslyšíme. Ano, posluchač je moc slabý, tak já ho zkusím trošku víc na hlas. Ne, není slyšet, tak to prosím polož, vůbec není slyšet, ať si můžou dovolat další. Dobře, dobře, zkusíme to ještě jinak, uvidíme. Uvidíme, jestli to půjde. Tak, další hovor už tady je na cestě. Dobrý večer, svobodný vysílač. Tak vůbec nic není slyšet zase opět. Což je teda divné. Mluví nikdo nebo nemluví? Mluví, ale hodně slabě, jsou slyšet jakoby z dálky a vůbec netuším, co se to tady... Tak to je asi chyba v technice, protože že by dva telefonáty byly oba slabé. Posluchač Roman jsem slyšel, ale... Ne. Protože my nic neslyšíme třeba, jo, tak... Nevím. Každopádně zkusíme, než to Martin vyřeší, ty technické záležitosti, že bychom třeba načali další téma mezi tím, abychom zaplnili hluché místo. Nebo dovolal se nikdo opět? No, stále je tam Roman. Zkusím teď. No, Romane. Děsně špatně. Tak mě tady něco opravuje. No. Děsně špatně. A nevím, co se děje. Tak něco možná na mixážním pultu, že byste tam třeba... Ale nevím, co teda teď v tom případě. A nebo problém s kabely. Každopádně do vysílání i nám tady kolegové píšou, že není vůbec nic slyšet do vysílání. Tak to nevím, tak to je v mixu. Skype taky nic neslyšíme. No, tak každopádně zkusíme další téma mezi tím. Velká Británie zvažuje zákaz osobního vlastnictví automobilů, protože propočty ukazují, že se nepodaří do roku 2050 dosáhnout takzvané uhlíkové neutrality. Parlamentní komise navrhuje britské vládě zakázat v roce 2035 všechna auta se spalovacími motory, včetně hybridů, ale to prý nestačí. Uhlíkovou stopu zanechávají i elektromobily, protože elektřinu musí někdo vyrobit a výroba elektromobilů zanechává také obrovskou uhlíkovou stopu. Jediným řešením prý je sdílená ekonomika. Zákaz osobního vlastnictví automobilů. Tak tohle jsou opravdu neskutečné zprávy. VK předbíhá v globálním gretenismu a řekněme debilismu. Velká Británie, už i Německo, které se zdálo být dosud v této, řekněme, degenerativní klimatické politice jaksi nejdál. V úvozovkách. Tohle, co se odehrává, tak v podstatě jenom jakoby naplňuje ty informace z té mojí první knihy, kde jsem přesně tady to předpovídal a předvídal, že všechny ty procesy, které se týkají, řekněme, nasunování takzvaného elektromobilismu, tak vedou ke krizi, která má ve skutečnosti jiný účel, a to zbavit lidi svobody a mobility, to znamená zrušit úplně auta a lidi ukotvit na jedno jediné místo. No a tím se dostáváme k tomu hlavnímu. Pokud jde o snižování CO2, to znamená oxidu uhličitého, tak jedna věc je zásadní. Pohyb člověka generuje CO2. Pohyb. A je úplně jedno, jestli ten pohyb je motorizovaný, a nebo je to pohyb šlapací na kole, protože ve všech případech a okamžicích je třeba pro výkon onoho pohybu z místa A do místa B vytvořit energii. To znamená, buď teda musíte nalejt benzín do auta se spalovacím motorem, nebo nabít auto elektřinou, pokud je na baterky, anebo se musíte najíst pořádně. No a to jídlo se musí nějak vypěstovat a to pěstování vytváří emise CO2. Takže celé to vede k tomu, že v rámci a v principu, v modelu, v koncepci čtvrté průmyslové revoluce budou všichni ukotvení na jedno jediné místo a nebudou se smět pohybovat pouze na základě
řekněme, různých takových jakoby benefitů, že kdo je hodný a poslušný, dostane třeba poukaz na to, že může za měsíc ujet nějakým prostředkem hromadné dopravy třeba 150 kilometrů. Dostane kvótu na emisi. No a kdo se nebude chovat správně, tak nedostane žádnou povolení. No a někdo řekne, že to je přece neuvěřitelná dystopie, to nemůže nikdy fungovat. Ale pozor, pozor, pozor. Jistě i ty, Vítku, víš, že v nějaké jedné zemi tohleto už testují. V Číně. Sociální kredit. Ano, prosím, já tě především vekám, my jsme o tom dělali speciál, milí posluchači, ano, předvánoční, minulý rok. Myslím, že to bylo 21. prosince, tak si to opravdu věďte, my jsme to opravdu do detailu rozebídali, tento šílený systém, jo, a přesně jak VK pokračuje. To je přesně ano, protože ten Číňan v tom videu, v tom článku, to si najdete na Aeronetu, tak on tam říká v tom videu, že prostě vláda, čínská vláda mu zakázala cestovat. A že on není schopný si objednat taxíka. On není schopný si koupit jízdenku na hromadnou dopravu. Osobní auto vůbec nemá. Pánové, vůbec moment, nemá. Zkusíme ten telefon, jestli mohu do toho vstoupit. Haló, haló. Dobře. Ano, slyším se už. No, teď je to super, teď dobře. Je to skvělý, slyším to. Tak já, promiň, zapamatuji si to, co jsi mluvil. Číňaní. Dáme vás. Dobrý večer, já tady čekám celý týden, mám tady plnej seznam otázek a nevěděl jsem ani, kterou vybrat. Nakonec jsem teda vybral dvě, po případě jednu, teda podle toho, jak bude obsáhla odpověď. Chtěl jsem teda poprosit, pane VK, poslouchám vás teďka s přítelkyní, která s alternativou teprve začíná. Mohl byste, prosím, já vím, že už je to téma, který se několikrát omývalo dokola, ale v krátkosti vysvětlit, jak fungují mainstreamová média a jak jsou využívány celebrity nebo různý influencři k ovlivňování veřejného mínění. A pokud zbyde aspoň trochu času, mohl byste říct něco o inteligenci afrického etnika, což jsou ty, kteří nám sem posílají. Děkuju moc a přeji hezký víkend. Já děkuju za dva dotazy. Oba dva jsou strašně těžký na velmi komplexní, dlouhé povídání. Já to zkusím jenom strašně maximálně zkrátit, protože to opravdu bychom nestihli vůbec nic. Co se týče mainstreamových médií, tak mainstreamová média slouží jako takzvané programátory informačního prostoru. Úkolem mainstreamových médií dnes není přinášet informace, ale vytvářet vlastní informační prostor a vlastní verzi reality. To je hlavní rozdíl mezi skutečnými médii, které přinášejí informace, to znamená mezi alternativou a mezi takzvaným mainstreamem. To je to zásad. Dnes si mnoho lidí představuje, pustíme si televizi, poslechneme si českou, anebo poslechneme si novou a tak dále, dozvíme se, co se stalo. Jenže problém je v tom, že tam se nedozvíte, co se stalo, ale pouze přetlumočenou verzi a variantu toho, co si máte myslet, že se stalo. Proto když jste si pustili například v roce 2015 během migrační krize Českou televizi, tak to celé vypadalo, že jsou to chudáci, že to utíkají jenom děti, že utíkají jenom ženy. A přitom ty kamerové záběry ukazovaly jenom muže a tam nebylo žádné dítě a tam nebyla žádná žena, všechno jenom mladíci, mladíci, mladíci. Vy jste se dívali přímo na televizi a televize a televizní hlasatelka vám lahala. Zkrátka vám tlumočila nějaký narrativ, který vůbec nebyl v koherenci s obrazovým záznamem, na který jste se dívali. To znamená, že hlavním problémem nebo hlavním důvodem toho, proč vůbec, kdy vznikla alternativa, je selhávající význam mainstreamových médií, které už dnes nefungují jako zdroje informací o tom, co se stalo, ale pouze jako programátory předem určené reality a žádoucí virtuální reality. To znamená, mainstreamová média utváří informační prostor, který je pro majitele těchto mainstreamových médií žádoucí. No a majiteli těchto médií, pokud se podíváme v České republice, jsou oligarchové, lidé jako Andrej Babiš, jako pan Křetínský, majitel fotbalové Sparty, zkrátka
lidé, kteří razí, řekněme, biznis, globalizovaný biznis, no ale to je v malém vydání, v malé variantě. Pokud se podíváte na velká světová média, tak všechna přebírají informace od velkých informačních outletů, které jsou celkem tři, a to jsou tiskové agentury AP, AFP a Reuters. Všechny tři jsou vlastněny židovským, takzvaným židovským syndikátem informačním. To znamená, jsou v majetku největších židovských bank, které vlastní nejenom informační outlety, ale vlastní i banky a vlastní mediální domy, vlastní televize, rozhlasové stanice a tak dále. To znamená, že alternativa, úlohou alternativy je nahradit zpravodajství mainstreamových médií, které už neplní informační a zpravodajskou hodnotu, ale plní úlohu propagandistickou. To je ten hlavní rozdíl. No a co se týče toho druhého dotazu, na který jsem mezi tím zapomněl, Vítku. Máš štěstí, že si ho pamatuju. Já bych na to většinou... Máme ještě zapomněl. Hovor. Ten... Ale než bude mít další hovor inteligence Afričanů. No, inteligence Afričanů. Několikrát jsem o tom psal, já jsem se tady tím jako hodně zabýval. Tak určitě vidíte, že vývoj takzvané civilizace vám dává nějaké příklady. Kdo je nejrozvinutější v, řekněme, v otázkách vývoje na planetě? No, je to bílá civilizace. Takzvaná západní, abychom tomu jako lépe rozuměli a představili si to. Pokrok západní civilizace se nedá srovnat s žádnou jinou civilizací. Protože takzvaná bílá rasa je rasou budovatelů, ale zároveň válečníků. Proto západní rasa měla nejvíce válek v historii. No, ale abychom to vysvětlili úplně komplexně, tak řídícím národem je národ Židů. Vyvolený národ. Já myslím, že tady není čas vysvětlovat takzvané vyšší procesy řízení. Vlastně jsme o tom vlastně hovořili v první a v druhé hodině. Příklady toho, jak v podstatě Židé kontrolují procesy řízení. Takže bílá rasa je pod nimi. Je umístěná pod nimi. Ale nejvíce je ohrožuje na plánu zrealizování světové vlády židovstva. Takzvaného nového světového řádu. Bílá rasa nejvíce ohrožuje tento židovský plán. Proto cílem židovského řízení je degenerace bílé rasy. Likvidace, rozmělnění a tím pádem degenerace genomu. K tomu slouží splývání s jinými etniky, splývání s černochy, splývání s muslimy, s Afričany. Proč? Je proto jednoduché, jenom řeknu jenom příklad. Kdyby Afričani byli vrcholem geniality, tak by tam dneska nebydleli v chýších, ale v mrakodrapech. A to je argument, který vám nikdo nemůže vyvrátit. Takže to je zkrátka realita a lidé se s tím musí vyrovnat. Někdo se s tím nevyrovná, někdo to označí za propagandu a tak dále, ale lidé musí sami pátrat po těchto souvislostech. Takže takhle bych to uzavřel, dali bychom prostor dalším volajci. Já jenom opravdu velmi bleskově v tom roce 2015, tady jsem si vytáhl statistiky, opravdu krátké, tak abychom potvrdili to, co VK říkal v rámci 2015, že žádné ženy a že muži proudili do Evropy jakoby migranté, tak oficiální německé statistiky, stačí jenom Německo, protože to byla vlastně velmi cílová země od 3. září 2015, jak Merkelová pozvala všechny migranty do Evropy, respektive do Německa, the door is open, přijďte k nám a tak dále, tak od roku 2015, za rok 2015, ty statistiky uvádějí, že do Německa přišlo 73,8% mužů a 26,1% žen. To jsou tvrdé statistiky, takže 3/4 mužů a pouhá 1/4 žen. Takže to je to syrové statistické údaje, které tady můžeme prezentovat a která v podstatě mainstreamová média, korporátní média nikdy nezdělila. Tak to je opravdu všechno a už se omlouváme posluchači, který se nám dovolal. Tak jsem tam ještě vydržel, já to zkontroluji. Ano, ano, svobodný vysílač, dobrý večer, tak můžete. Dobrý večer, tady posluchač Roman. Vlastně zdravím vás všichni tři do studia.
Já mám takový pocit, že ten, že pan vedoucí kolotoče, pan VK říkal o ty paní, tak to byla buvárka a říkalo se jí Baba Vanga, která předpovídala to potopení toho Kursku, ty ponorky, myslím, Diány a těch dvoučat. Kdyby se třeba dvoma třeba větama o ten zemnil, protože on má silný slovo oproti mě, já to nechci tak chytrýmo. A kdyby třeba dvě, tři věci řekl, to ani něco, aby třeba lidi se na to, na pokud toho kopli. Ale já mám to, já mám dotaz jiný. Jestli by mohl říct, jestli ta německá barabizna, která kšoftovala penězma po celém světě z drog a ze všeho, jestli krachne nebo nekrachne. To by mě zajímalo. Děkuji, budu poslouchat. Dobře, děkuji. Já děkuji za dotaz. No, pokud se ptáte na Deutsche Bank, tak já předpokládám, že teda pan posluchač má na mysli Deutsche Bank, tak to je banka konec konců, která je napojená na Goldman Sachs. Nedovedu si představit, že by Židé nechali padnout Deutsche Bank, protože Deutsche Bank je jejich hlavní nástroj ovládání procesu na celou Evropu. Teď nemluvíme o Německu vůbec, na to zapomeňte. Deutsche Bank je totiž hlavním pilířem eura. To znamená, padne Deutsche Bank, padne euro. Komplet. To nebude dovoleno, nebude připuštěno. Ale někdo by to rád takzvaně zdestabilizoval. Ty tlaky přicházejí ze Spojených států. Možná vidíte, odkud přicházejí tlaky. Přicházejí od administrativy Donalda Trumpa. No a co se stane, kdyby se to podařilo? Kdo by na tom zvítězil? No samozřejmě by to byly chasidé. To znamená, ve válce mezi Židy a Židy by na pádu Evropské centrální banky vydělalo Rusko a Spojené státy. To znamená, chasidské procesy řízení, sionisté by utrpěli obrovskou ránu pádem Deutsche Bank. To by otřáslo celým jejich sionistickým projektem Evropské unie. Takže tak samozřejmě možné v dnešní době už je možné úplně všechno, ale nemyslím si, že by toto bylo připuštěno a dovoleno. Zvláště ne po té, co se stalo v Itálii. Oni mají tak dlouhé prsty, že kdyby toto měli dovolit, tak by znamenalo, že jsou neschopní. A neschopnost je typický projev u lidí, kde je to žádoucí. To znamená, je diletant, je dosazený do procesu řízení s cílem, aby přivedl krach. A proto byl nasazený Jean-Claude Juncker do projektu Evropské unie, aby byl natolik rozložený systém, kdy následně budou přijaty takzvané procesy ozdravění. To znamená, kdyby Evropská unie byla zdravá, nikdy by nebyla přijata smlouva z Achenu, podepsaná tento rok v lednu mezi Angelou Merkel a Emmanuelem Macronem o reformě a restrukturalizaci Evropské unie do podoby, nebo do nástupnické podoby Evropské federace. To je vysoce složité téma, velice prostoupené vlastně s Achenskou smlouvou, takže já si nemyslím, že by nechali Deutsche Bank padnout, to by museli proběhnout ještě některé další kroky a to by představovalo de facto jednu z největších porážek sionistů vůbec za poslední dlouhé dekády. Takže uvidíme, jak to dopadne. Dáme prostor dalšímu volajícímu, teda tak, jestli máme. Ano, máme. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, já děkuju za pořád. Chtěl bych poděkovat, že pan VK mi vysvětlil, o čem je pátý element. Já na tom leta přemýšlel a teď jsem to až pochopil, až to řekl. Chci se zeptat na ten Mariánský sloup, proč třeba paní Procházková disidentka, mimochodem její otec, teď jsem si našel, že byl v nějakém reformním křídle na konci 60. let, bojuje proti tomu morovému sloupu, údajně proti tomu, že je to proti popravišti českých pánů. Pak bych se chtěl zeptat, když teda ten pomník toho Koněva chtěl zlikvidovat, jak říká Bašta, pan Bašta, že jsme 5 let od Ukrajiny, jestli v té zatáčce do maskutu barikádníků, jestli odstraní ten pomník výsadkářům a bude tam vyset Heydrich, protože toho chudáka Heydricha ochránce tam zabili. A v současnosti, jak jste hovořil o tom, o těch otrocích, že jsme otroci, to souvisí s tím vším, že tam to je ten maják pátý element, co nás může chránit. Jestli v různých těch iteracích ta osoba Spartacus, který vlastně zedmul to povstání otroků, je v osobě Stalina a podobně, že jo, ten taky zachránil otroky.
protože tady to vypadá jako, že to, co v rámci toho volebního práva těch nových euroafrických občanů, tak jako kdyby se v iteraci, co, o který mluvil Platon, že oligarchie, demokracie, anarchie, když se blížíme teda do toho stádia konečného té anarchie, jestli je to ta cesta po demokracii, jak jste hovořil, že to ustupuje, protože třeba hlavně k té paní Procházkové, jestli jako prezident mi řekl, že řekne, že je žid, tak ta role té paní Procházkové, ona bojuje proti základnám, je to významná osobnost, dá se říct, alternativy, tak to dobře nechápu, když ta role ochrany nás v tom sloupu je tak veliká, já jsem doteď nabýval dojmu, že to je vlastně to, co je v mainstreamu, že je to prosazování té habsburské dominance, jo? Protože to díky za ten pořad, že doteďka jsem to nechápal. Jo? Ano, ano. Já vám děkuji za dotaz. Já to ještě trošku jako rozvinu. To je přesně ono. Pokud totiž, znovu, jak jsem teď odpovídal pánovi před tím, že jaká je role mainstreamových médií, to je typický příklad. Oni by nemuseli vůbec o Mariánském sloupu mluvit. Vůbec. Média mainstreamová by to mohla přejít nějakým mlčením, prostě oni by to vůbec nemuseli rozpatlávat. Ale oni najednou mluví, že to je nějaká konotace, která jakoby vyvolávala emoce ohledně Habsburku. Prosím vás, z Habsburky je dnes za dobře a za nejlepší dobře samotná Evropská unie. Evropská unie je založená na knize Pan Evropa Richarda von Coudenhove Kalergiho a jedním z největších zastánců takzvané Pan Evropy je, nebo tedy byl, Otto von Habsburg. To znamená, a on se setkal s Petrem Fialou, s šéfem ODS v 90. letech. Petr Fiala, víš to, Vítku, že on mu dělal takzvaného potrštašku, když on přijel po převratu v roce 90 do Československa, tak oni vydali tu knihu a Petr Fiala z ODS tedy dnes, tak je tam v té knize vyfocen, takže oni s nima mají vynikající vztahy. A všechny ty neziskovky, které jsou napojené na sudetoněmecký Landsmannschaft, no tak pro boha, však tam najdete fondy, které spolupracují na celé té takzvané německé otázce, to znamená, tam nejsou jenom jako německé myšleno německo spolky, tam jsou normálně rakouské spolky. I rakouské, to znamená Östmark, takže je to tam. Je to společně všechno, to znamená Habsburkové, jakožto šlechtický rod, je normálně součástí globalizace po té, řekněme, šlechtické rodové linii. Proč oni by pro boha, a teď to je otázka jenom řečnická, nechci, aby na někdo odpovídal, ale proč by pro boha v dnešní době, když proběhly církevní restituce, měl někdo mít něco proti Habsburkům, jejichž potomci dostávají v České republice restituce a budou dostávat restituce. Proč by někdo byl proti Habsburkům? Někdo z radních na magistrátu pro boha, z těch, kteří jsou jedna ruka, se sudeťáky, že by měli něco proti Habsburkům? Vždyť to je chucpe, to je nehorázná drzost, to není pravda, to je výmysl, to je záminka. Jim vadí úplně jiná funkce. Ten, a pozor, on to nebyl morový sloup, oni to, ano, sice byl teda jako v roce 1760, byla morová rána v Praze, takže ano, tam se chodili modlit Pražané jako tomu, ale původní role, pozor, pozor, Mariánský sloup nebyl postavený v roce 1650 jako morový sloup. I když Mariánské sloupy byly ve většině případů v celé Evropě stavěny jako památka na morovou ránu, to je pravda samozřejmě, ale ne v případě staroměstského Mariánského sloupu. Pozor, pozor, pozor. Ten vznikl jako svátost, oslava Boha, Boží, oslava respektive Panny Marie za to, že ochránila staré město před Windischgrätzem, teda před generálem švédské armády. Takže a byl vysvěcen a to byl zářič. Jeden z největších zářičů v Evropě. Proto, a oni ho postavili kde? Na starém městě. Na židovském starém městě. Na staroměstském náměstí. Tam. Náměstí, které patřilo odjakživa židům. Na židovském starém městě.
nepatří českému národu Staroměstské náměstí. Českému národu, pozor, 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 tohle je důležité a to musíme teď zdůraznit a podtrhnout. Českým národním náměstím je Václavské náměstí v Praze. Václavské, ne Staroměstské. Staroměstské je centrem světového židovstva. To je přímo pod náměstím v obrovské hloubce leží Mahrál. Brána Mahrál a černé, zdroj černého slunce Hrešov. To znamená, znovu, kdokoliv by kdy ještě i dnes postavil Mariánský sloup nebo nějaký jiný, například obelisk, někde na Staroměstské náměstí, který by byl vysvěcen, tak začne fungovat jako zářič a bude okamžitě odstraněn. Nebude připuštěno, aby tam něco takového bylo postaveno. Takže z tohoto důvodu je třeba se na to jako dívat tady z těch pohledů a tady z těch konotací, protože samozřejmě, že Mariánský sloup byl především velkým, řekněme, symbolem ochrany, takzvané boží ochrany hlavního města Prahy, jenže problém v uvozovkách byl právě v tom, že ho postavili na místě, které patřilo od jak živa židu a židovským okultním prostě praktikám. Konec konců, takzvaný Jehuda Lév samozřejmě, že měl, je velice úzce spojen se Starým městem a jako bylo to trošku naivní v tom roce 1650 to postavit zrovna tam, na Staroměstském náměstí, když to tam působilo jako pěs na voko pro ně, pro židy. Logicky, symbolicky. Dneska už to nebude dovoleno. Já bych se velmi pozastavoval nad tím, kdyby to bylo dneska dovoleno. Radši se myslím... Tak to mám dlouho hovor, jo? Já vím, já jenom chci říct, že posluchači pokládají strašně těžké dotazy. A já je musím prostě vysvětlit, aby to lidé pochopili, protože nemám čas odpovídat v e-mailových dotazech. Mně přicházejí tisíce e-mailů každý den, většinu z nich nemůžu číst, nemám na to čas. Píšu ještě knížku, už nevím, kde mi hlava stojí. A takže potřebuju vysvětlit souvislosti. Kdyby lidé dávali jednoduché dotazy, typu, co říkáte na dnešní počasí, to by bylo tak skvělé, já bych mohl říct, no, stojí to za prd, a nebo jinak, ale chápete, to by byly jednoduché dotazy, lidi začnou se ptát na složité dotazy a na to jsou jenom složité otázky, teda jenom složité odpovědi, takže já se omlouvám za to zdržování, ale hned pustíme, hned teď pouštíme do vysílání dalšího vojíc. Ale třeba s tím Mariánským sloupem to v podstatě dvě třetiny toho řekl, co už si řekl jakoby v tu druhou, no, první hodinu, jo, že to jako si jenom opakoval v podstatě, to šlo klidně zkrátit, si myslím, jo, klidně, můžeš klidně i zkrátit. Dobře, jako dobře, máme hovor, verze. Tak, zo Slovenska, dobrý večer, omlouváme se, můžete? Halo, halo. Dobrý večer, posluchačka Iveta, pan Bekán, takže akurát byste doporučil malým deťom, hľadom na tie zase, ktoré ste dnes hovorili, je to čínština. Druhá otázočka by som chcela. Vy ste spomínali, že singularita sa odvíja od energetického výkonu slnka. Mňa by zaujímalo, čo vplýva na tento energetický výkon slnka, až by ste boli takí veľmi láskaví. Ďakujem, budem vás počúvať a držím palce. Ďakujem. Ďakujeme a zdravíme. No, já děkuji za dotaz. Co se týče jazyka, tak především je třeba, aby děti uměly dobře česky. Jo. V první řadě. No, v případě slovensky, možná v rámci posluchačky. Ale... Teda, to vidíte. Ne, ale tak proč ne, že jo? Proč ne? Tak Češi se můžou učit slovensky a Slováci se můžou učit Češi. Je tady pravda, že třeba máme 180 tisíc Slováků, kteří tady pracují, že? Ne, a třeba znovu se jednou obnoví federace. Já si myslím, že jednou to možná přijde, takže proč ne. Ale co se týče jako řeči, tak určitě rodný jazyk, tak slovenštinu v případě takhle samozřejmě
To zcela jednoznačně. Protože když se podíváte na internet, vidíte jako mládež, jak píše zvláštně už ani ne česky, ani ne slovensky, tak to je velký problém, protože to je odcizení se vlastnímu národu. No a co se týče jasně, kdyby to bylo jako cizích jazyků, no cizí jazyky, to je, co bude v budoucnu vsadit na to, aby prostě se dokázali nějakým způsobem orientovat v dnešním světě, který je anglofonní. Za dalších 50 let už to může být jinak. Znamená, dnešní děti, když se budou učit ještě anglicky, je to v pořádku, ale řekněme, za dalších 30-40 let už se bude spíš doporučovat jiný jazyk. Může to být čínština, jednoznačně, tedy mandarinština, předpokládám. Některé jiné jazyky, může to být i arabština. Bohužel. Arabština. A to jako říkám, jako bych říkal radši, že ne, ale pokud se nezmění procesy řízení, pokud to bude dopadat tak, jak to dopadá v téhle chvíli, tak Evropa se arabizaci a islamizaci zkrátka nevyhne. Díky politikům, kteří jsou voleni, kteří jsou přeprogramovanými novovoliči, dosazováni do různých starostenských funkcí, jako vidíme teď na Praze 6. To je zkrátka varování, to je zdvižený ukazováček, který se brzy může změnit na zdvižený prostředníček. A ten rozdíl, jestli to ukazováčené prostředníček někdy mezi tím stojí období třeba, já nevím, jenom 3, 4 nebo 5 let. Tak dlouho to trvá, než se z toho ukazováčku stane prostředníček. To znamená, v nějaké chvíli už vidíte, že je takzvaně hotovo. A nezbývá vám nic jiného, než zvednout prostředníček a říct já na vás a tak dále. Ale to už je potom konec. To je hotovo. No, jak říkám, rodný jazyk v první fázi, ve druhé fázi angličtina, v dnešní době jednoznačně, v budoucnu čertví. Takže asi takhle bych to uzavřel. Dobře, dobře. Máme další hovor z Velké Británie, takže já zdravím a vítám. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím všechny. Prosím, jestli pan Vypal má nějaké nové informace ohledně Brexitu. Moc děkuji a ještě jednou zdravím. Budu poslouchat. Dobře, děkujeme. Tak, Brexit téma. Já děkuji za dotaz. No samozřejmě tak se zjistili určitě nebo zaregistrovali, že premiér Boris Johnson požádal britskou královnu, aby takzvaně vyvolala parlamentní prázdniny, takzvaný recess. A to je jenom kvůli tomu, aby zkrátka zkrátil zasedání parlamentu a aby parlament neměl čas před koncem října, před 31. říjnem, aby neměl čas na schválení nějakých zákonů, které by zakázaly vládě Borise Johnsona vystoupit z Evropské unie bez schválené dohody. Boris Johnson chce vystoupit za každou cenu 31., i kdyby to mělo být bez dohody. A poslanci k tomu nechtějí jako přistoupit. Teď začínají obrovské protesty v Británii, i parlament, v podstatě část parlamentu podala podnět k soudu, tento v podstatě nikam neposunul, soud to nechce zakázat, to znamená ta přestávka jakoby má nějakým způsobem trvat vlastně od 14. září nebo do 14. září má trvat a poslanci nebudou mít dostatek času projednat nějaké zákony. Jenže já se obávám, že i kdyby tady ta přestávka nebyla, tak těch 14 dní té přestávky, buďme upřímní, nemění vůbec nic. Proč? Protože poslanci, dámy a pánové, nebyli schopni se dohodnout na nějaké formě dohody o Brexitu za poslední celé 3 roky. To znamená, jestli budou mít 14 dní přestávku, nebo nebudou, nehraje naprosto žádnou roli. To je jakoby úplně bezpředmětný o tom hovořit. Ale je to samozřejmě politické téma v Británii, takže budeme to sledovat. Dáme prostor k dalším volajícím. Tak, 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 spoza oceánu, zdravíme do Kalifornie, jestli mě informuje mobil správně. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, posluchačka z Arizony. Pozdravím všetkých. Já bych se chtěla spýtat takú jednoduchú otázku. Prečo sa centrum globalizácie presúva do Číny? Prečo nie napríklad do Indie alebo do Japonska? A keď sa môžem ešte druhú otázku, za vedením Google, ten Tim Cook, čo je jeho ako hlavný boss,
Apple. Mne zdá sa mi, že on by bol, že by on bol tým bosom skutočným. Tak to je všetko. Ďakujem. No, děkuji za dotaz. No. Já jenom opravím paní nebo slečnou posluchačku, že Tim Cook je šéfem Apple, nikoli v Google, takže to asi jenom takové přeřeknutí. Co se týče tohodle přesunování systému řízení ze Spojených států do Číny, to je úplně to samé, co jsem teď před nebo ve druhé hodině našeho povídání vysvětloval o takzvaných pověřencích světového sionismu k řízení a k nástrojizaci, můžu bych říkat nástrojizace, to znamená někdo se stává nástrojem k řízení světa. Dříve to bylo britské impérium, to skončilo, bylo nahrazeno Spojenými státy, Spojené státy končí, začíná Čína. Proč dochází k tomuhle střídání? Někdo si řekne proč. Není jenom jeden tím šéfem a globalizačním nástrojem pořád jenom jeden. No dámy a pánové, pokud by globalizačním šéfem tou nejsilnější zemí byla jenom jedna, jediná země velmi dlouho, tak by se stalo to, že ta země by se stala silnější a natolik silnou, že by se stala řídícím nástrojem světa a překonala by sionistické světové řízení. Je to stejné, jako když strom roste a moc roste a moc roste a vyrostl by až moc vysoko. A protože Spojené státy rostly a rostly po druhé světové válce a rostly a rostly a síla sílila a pořád a pořád a pořád, tak najednou se zjistilo, že Spojené státy začínají razit nějakou úplně svoji vlastní globální politiku. A my víme, jak se jmenuje. Ta globální americká politika se jmenuje Pax Americana. A ta nemá nic společného s původní tezí a koncepcí nového světového řádu podle systému takzvaného světového sionismu. Znamená, že Židé mají řídit. Ne. Pax Americana je projektem amerických neokonů. A pokud bychom mluvili, kdo jsou to neokoni, no neokoni jsou americké národní elity. Nikoliv globalisté. Ale to neznamená, že nebudou prosazovat globalistické systémy řízení, zejména co se týká ozbrojené moci a především obchodu. Proto američtí neokoni nabízejí České republice vrtulníky, Slovákům stíhačky, všechno na biznesové globalistické úrovni. Ale ve skutečnosti to není globalizovaný trh, to není součást globalizace, je to prodej od amerických národních elit, od neokonů směrem ke svým vazalům. Takže sionisté potřebují nového nástrojaře, nový nástroj prosazování své sionistické agendy, který není tak ještě silný mocensky, no a tím je, nebo tím má být Čína. Proč? Čína je stále velice chudá, je tam obrovský prostor pro ekonomický růst, protože většina Číňanů žije pod hranicí chudoby. Přestože se tam hodně jako to všechno zmáhá, je tam obrovský prostor pro ekonomický růst. Ve Spojených státech už ne. Tam už prostor není pro ekonomický růst. Pro ten neomezený, ten sionistický. Takže z tohoto důvodu oni systém řízení přenášejí do Číny. Jak dlouho to tam vydrží? No, zhruba 50 až 70 let bude Čína v té světové dominanci po té, co převezme veškerou moc od Spojených států. V nějaké chvíli, ale taktéž Čína skončí. A sionisté si najdou zase znovu jiný silový nástroj. To může být někdo jiný. A víte, kdo to může být? Může to být Indie, která roste neuvěřitelným tempem. Za 30 let bude konkurovat Číně. Centrum řízení přesune se do Indie. A tak dále. Takže to je jenom přiblížení toho, jak fungují vyšší procesy řízení. To znamená, že Židé nikdy neberou zbraně do ruky, vždycky nechají za to nechají proces řízení na někom jiném, kdo si zašpiní ruce. Na americké armádě, na britské armádě, na nacistické armádě Wehrmachtu, nebo na jiné armádě, jakékoliv armádě, na čínské armádě.
Nikdy se nesnaží jít do přímého střetu se silným nepřítelem, protože to oni nedělají. Oni vždycky mají někoho, kdo to udělá za ně. No a tady tím bychom to ukončili a pustíme hned dalšího posluchače nebo posluchačku. Volající ze Slovenska, takže já jí zdravím a vítám. Dobrý večer. Dobrý večer, Iveta znova. Prosím vás pekne, kde môžem kúpiť aj vašu prvú knihu? To je jedna otázka jednoduchá a prosím, keby ste boli také láskaví zodpovedať o tom energetickom výkone slnka, čo vplýva na tento výkon. Budem počúvať a ďakujem. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujem. Ďakujem. No, co se týče té knihy, tak to je jednoduché. Já vím, že lidé se ptají. Já nevím, jestli je to tak těžké to najít, ale je to na Aeronetu u každého článku vpravo banner Human Ex Machina. Když na něj kliknete, to je klikatelné, když na to kliknete, tak vás to převede na obchod ABB knihy, kde můžete knihu zakoupit a zase přicházejí dotazy, jestli je možné z zahraničí objednat. Ano, je to možné. ABB knihy vám zašlou, pokud tedy vím, a Adam mi to teda psal do e-mailu už někdy dříve, pokud si vzpomínám, a psal, že zasílají do zahraničí. Minimálně, jo. Když dáte adresu a zaplatíte nějak elektronicky, tak vám to pošle. No, takže bez problému. Takže klikněte si na ten banner a tam vás to převede na obchod, na online obchod. No. Co se týče toho onoho energetického výkonu, no ano, samozřejmě, protože určitě zjišťujete, co se odehrává v této chvíli. To znamená, někdo tlačí na to, aby a velmi silně, velmi, řekněme, impulzivně, aby lidé se úplně přestali pohybovat. Zákaz osobní dopravy. Aby lidé se prakticky vůbec nehýbali z místa na místo. Co to znamená? No, někomu dochází čas. A pokud mluvíme o tom, komu dochází čas, tak to je právě v té první knize uvedeno. Jsou ty tři cesty záchrany takzvané civilizace. To znamená směr nahoru, směr dolů a singularita. Přičemž singularita je tím nejkomplikovanějším procesem a zároveň je to svatý grál, nebo ten největší systém, kterého mohou dosáhnout, a to z toho důvodu, že jestliže lidstvo nebude potřebovat biologické nosiče, lidská těla založené na, řekněme, na uhlíku, tak člověk bude žít neomezeně dlouho, protože a jak vysvětlil zase v té své druhé knize, která teda teprve vyjde v září, tak co je důležité si uvědomit je, že naše lidské tělo je jenom materiálový nosič člověka. Člověk je definovaný pouze a jedině svým vědomím, nikoliv svým tělem biologickým, nebo jakýmkoliv tělem. Jenom svým vědomím. A vědomí nemusí ležet v biologickém, proteinovém a uhlovodíkovém mozku, to znamená v neokortexu, nemusí ležet jenom tam, být v neurální síti biologického mozku, ale může být uloženo do křemíkového polovodičového nosiče s vlastním zdrojem energie. Jinými slovy, vědomí může být de facto převedeno do časově neomezeného nosiče, který nebude potřebovat kyslík, nebude potřebovat atmosféru, nebude potřebovat vodu, nebude potřebovat jídlo, potraviny, biologické zabezpečení, protože zkrátka bude ve skutečnosti stroj, ale člověk. Protože jestliže máte lidské vědomí, tak nejste stroj. Protože na vašem těle, na vaší podobě těla nezáleží. Nebo chcete říct, že když máte umělé nohy po těžké autonehodě, máte protézy nebo roboticky nastavené, že už nejste člověk? To přece není pravda. A když vám nahradí i ruce za mechanické, nebo můžeme říkat bionické, tak jste pořád člověk,
I kdyby vám celý trup a srdce a všechno vyměnili za umělé, no tak pořád jste člověk. No a kdyby vám odstranili hlavu, ale mozek zanechali, vědomí, no tak jste pořád ještě člověk. No a chce snad někdo říct, že by člověk přestal být člověkem, když jeho vědomí opustí biologický mozek? Rozhodně ne. Člověk je tvořen vědomím. To znamená, to je ta informace v neurálním poli. No a z toho vyplývá skutečnost, že někomu z globalistů takzvaně dochází čas. To znamená, snaží se minimalizovat produkci CO2 na této planetě, a to i za cenu extrémních opatření, jako je likvidace osobního vlastnictví automobilismu. To znamená, někomu už takzvaně teče do bod, že se nestihnou tyto tři procesy lidského exodu realizovat včas. A to je velká zpráva. To je dost velmi znepokojující zpráva, protože ve chvíli, kdy Elon Musk uvažuje nad tím, že bude teramorfovat Mars jako planetu jadernými výbuchy, aby urychlil rozstávání ledovců, no tak to, dámy a pánové, to už vypadá, že někomu opravdu, ale opravdu dochází čas. To znamená, procesy se brutálně urychlují za cenu občanských svobod, volnosti pohybu a tak dále. Takže to by bylo na velké téma, nemáme čas, musíme prostě pustit dalšího volajícího do vysílání. Tak, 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 jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Haló, haló. Amerika, já len dvě krátké otázky. A co si myslí pán VK o hladom šanci kandidáta Joe Bidena, který jsem momentálně vyšplhal si na ten top zhruba, a já vím, že to je velmi skoro, ale 30%. A aké vidí jeho šance, treba postavit se proti Donaldovi Trumpovi. A potom začínají se objevovat v Amerike a takisto zase vlastně Obamovci, tím, že vlastně byla manželka prezidenta Obamu, představovaná jej kniha a vyťahujú sa další nejaké promo veci. A dokonca sa začínajú objavovať aj trička s nápisom Obama 2020. Tak a aká je tam teoretická, ja viem, že to je zase veľmi skoro, ale šanta, že by sa oprašilo treba zmenu Obama a že by treba skandidovala v roku 2020, na čo vlastne ešte sú 2 mesiace, aby to bolo oficiálne oznámené, manželka prezidenta Obamu. Ďakujem, pozdravujem. Ďakujeme. No, já děkuju za dotaz. Tohle to je velký, no. Jenom znovu se potvrzuje, ono pěkinovské nejsou kádry. A tohle je přesně ukázka toho, ty situace, když ty kádry opravdu nejsou. Ve Spojených státech příští rok v listopadu, to znamená za rok a něco, budou prezidentské volby. No a demokratická strana má problém. Oni nemají kandidáta, který by dokázal Donalda Trumpa porazit. Donald Trump je nenáviděný, řekněme, těmi levicujícími americkými voliči, takzvanými liberály, to znamená, to jako je jasné, ale on nepotřebuje oslovovat liberály. Donaldu Trumpovi stačí, že zůstane takový, jaký je, aby vyhrál znovu volby. A co je na tomto vtipné? On to ví moc dobře. Jemu stačí zůstat Donaldem Trumpem, aby vyhrál znovu volby. A co je o to horší, že demokrati to vědí. Takže co oni dělají, no, když je zoufalá situace, přijímají se zoufalá rozhodnutí, takže oni chtějí vytáhnout starého koně nebo kobylu, zkusit nasadit Michelle Obamovou jako nového kandidáta demokratické strany, manželku bývalého prezidenta. Může to fungovat? To je otázka, protože Američané fungují na dvě věci. Na naději a na změnu. To znamená, když jsou volby, tak Američané volí buď naději, hope, anebo změnu, change. Jedno nebo druhé. Když volili Donalda Trumpa, tak to byla výjimka, oni volili obojí. Změna i naděje.
A to je právě asi ta jedna z konkurenčních výhod Donalda Trumpa, protože v tomhletom, jako si myslím, že žádný jiný kandidát mu nemůže čelit. Jakýkoliv z jiných kandidátů bude nabízet buď jenom hope, anebo change. Ale obojí velmi těžko. O žádném takovém kandidátovi nevím a konec konců ani Michelle Obama, která je z toho tábora change specificky, tak že by ona představovala ještě navíc pro někoho naději, to si opravdu nemyslím. Takže já to vidím tak, že Donald Trump bude znovu zvolen příští rok v listopadu. Ano, to můžu už takhle říct dopředu, ale mám obavy, co bude potom, všichni víte, v roce 2024. To potom bude problém, protože tam, kdo přijde jako další jiný kandidát, to už potom je v oblacích, to je ve hvězdách. No, každopádně tohleto bychom tedy takhle jako uzavřeli a jestli ještě máme jednoho volajícího, máme 21.59, jestli jsme stihli. Mrkám, koukám, zatím nic nevidím. No tak v tom případě, pokud nikdo nevolá, tak... Ano, vidí, že se blíží, no, a už nevolají. Hele, vy jste vychválili, už to asi slyšíte, takže já to beru, ale poslední, že jo? No dobře. Odmáč, přemáč, zamáč. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se dobře, doufám, že ano. MPSM, mám dotaz z jiného soudku, trošku konečně jsem si dovolal. Informace a názory pana VK ohledně brazilského prezidenta, který se jmenuje Bolsonaro. Co si o něm myslí, co o něm ví a jakou má spojitost se současnou situací ohledně požáru? Přepínám. No, díky. Já děkuju za dotaz. No, pan prezident Bolsonaro je zkrátka v roli jeho brazilského Andreje Babiše. Nemůžete ho klást na nějaký piedestal jako nějakého národovce, ale pozor, není to ani člověk, který by byl oblíbencem starých kádrů. Možná sledujete, jak bojuje proti takzvanému brazilskému neziskovému sektoru, kterému sebral dotace za to, že šli proti němu neziskovčíci v Brazílii. No, ale samozřejmě, že on je velkým koněm velkých podniků, velkých fabrik. Byl zvolen za pomoci velkých ekonomických firem a pro mě je úplně stejnou osobou jako Andrej Babiš v České republice. To znamená, on je jeho brazilským Andrejem Babišem. Takhle jednoduše bychom to mohli uzavřít, zkrátit a tím bychom to asi uzavřeli. Máme 22.01, takže bychom to pro dnešek ukončili. Já bych se s vámi se všemi rozloučil, loučím se s tebou Vítku i s tebou Martine, se všemi posluchači a se všemi čtenáři. Uslyšíme se opět příští týden v pátek o 19 hodin a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Já vám přeji krásný pěkný večer, krásný víkend a pro tuto chvíli krásnou dobrou noc. Já se také přidávám, VK, moc děkuji za vysílání, zdravím tě, zdravím tebe taky, Martine, a zdravím naše posluchače i čtenáře Aeronetu. A jenom připomenu, prosím, přidávajte si odběry našich kanálů Svobodného vysílače, i kde bude za chvíli umístěn pořad s panem VK. Potřebujeme opravdu impresy, znovu se dostat na ta čísla, která jsme ztratili díky tomu, že nám represivní policejní složky sejbuly kanál Svobodného vysílače s téměř 19 000 odběrateli. Takže prosím, přidávejte si nás, budeme velmi rádi. Takže to by bylo všechno, já se s vámi loučím, nebudu to prodlužovat, další studio už jistě čeká na svůj čas, který přijde. Takže díky, Martine, VK, milí posluchači, děkujeme vám za přízeň a zdravím všechny, mějte se krásně, přeju hezký víkend a příští pátek jsme tu znova. Tak, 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 jo, programový ředitel, dámy a pánové, samozřejmě, nejlépe by bylo, kdyby všechna studia, všechny kanály, nejenom samozřejmě na tom serveru YouTube, který je asi největší, ale i na jiných, aby dostali jsme se na všechna ta krásná čísla, aby jsme 18 tisíci mohli zase působit krát, já nevím, kolik je teď aktivních, 10, 80.
studií svobodného vysílače, to by bylo opravdu krásné. A jak se zase říká, teď nevím, který to řekl, myslím, že Pablo Picasso, uskutečnit nebo skutečností se může stát vše, co si dokážeme představit. Takže pojďme si to představit, že svobodný vysílač takhle se vyšplhá a obejde tu strašnou cenzuru, která je. A samozřejmě dohledáme a pánové, nemyslete si, že na nás někdo z hůry nedohlíží, takže zdravíme pány a paní, ať už jsou z čehokoliv. CTHH, NCOZ, ABIS a další, jelikož tento týden si zase něco zkusili, ale ono jim to nevyšlo, takže budou zkoušet něco dalšího. Dámy a pánové, mějte se krásně, zjistím, kdo je dneska klatovi, jsou nachystány, takže bude nějaká diskoška asi prázdninová, poprázdninová, poslední prázdninová pařba je nachystána z klatovského studia. Dámy a pánové, loučím se, přepínám a mějte se krásně naslyšenou a naviděnou. Vašich názorů a komentářů, ale také plnou zodpovědnost za jejich obsah. Svoboda a odpovědnost se nedají oddělit. Jedno podmiňuje druhé. Svobodný vysílač CS, prostor pro vás.